Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD Tomio Okamura. A protože přijede, jak před chvilkou volal, asi ve 20 hodin a 5 minut, tak na něj budeme muset chvilku počkat, což je u Tomia, řekl bych, skoro normální, protože má nastavený program na minuty, ale vždycky dorazí. Takže ještě než dorazí, tak bych se s vámi chtěl podělit o jednu velmi příjemnou zprávu pro nás, jako pro rádio, mediálního partnera SPD, je velice příjemné zjištění, které dnes bylo zveřejněno na mainstreamu. Četl jsem to na iDnesu, Parlamentních listech, to není mainstream, ale i na Lidovkách. A to jsou volební preference SPD právě před květnovými volbami do Evropského parlamentu. Zatímco před měsícem se, a prosím, byla to agentura STEM, která je, to víme všichni, placená ČSSD, tudíž se záměrně u této agentury ponižují preference SPD. A i přesto, že to prováděla a zveřejnila agentura STEM, tak SPD posílilo na 9,8% bodu, tedy preferencí. Protože víme, jakým způsobem se zachází s těmito fakty. Už jsme se o tom s Tomiem tady bavili několikrát, že před volbami byly vždycky ty preference záměrně nižší, aby odradili voliče. Tak teď už museli přiznat, a dokonce to psali, že SPD nejvíce posílilo od posledního průzkumu veřejného mínění. A to je velmi dobrá a potěšující zpráva. A pro vás, kteří nás posloucháte pravidelně, tak mám informaci, že příští týden v pátek u nás vystoupí další skvělý kandidát do Evropského parlamentu za SPD, a to pan generálmajor Hynek Blaško. To je jenom pro ty, kteří jste ještě neviděli náš program na příští týden. Tak další věc. Je to paradox. Na jiném rádiu dnes byl pořad, kde jakýsi člověk, jakýsi host, jméno neznám, a jenom jste mi to psali vy mailem odpoledne, vyprávěl o tom, že SPD se rozpadne, že ztrácí voličskou základnu, že ta akce 25. února byl totální propadák. Já jsem viděl záběry z vrchních pater domů, hovořil o tom už Ivan David, a tam bylo vidět, že ten Václavák na tu akci SPD spolu se s kapelou Ortel, takže tam byla od poloviny až k tomu koní plná. Dokonce jsem někde četl, že by tam mělo být více jak 6 tisíc lidí. My jsme to odhadovali na méně, ale říkám, nejsme odborníci. Tak to bylo taky potěšující. Další taková informace pro vás, pro posluchače Svobodného rádia, možná taky velice zajímavá, tak je, že zítra v pátek se máte opravdu na co těšit, protože tady budu hned mít dva hosty. Od 18 hodin jsem domluven s někdejším místopředsedou KSČM, panem doktorem Josefem Skálou, se kterým si budu povídat právě o tom, že u těch rušičů a sluníčkářů, pirátů, topkařů, takže tam byli dokonce kandidáti komunistické strany do europarlamentu. A to je podle mého názoru totální průšvih. Tak, to mi je tady. Takže o tom si budu povídat právě s panem Josefem Skálou, a od 20 hodin tady bude potom vámi, nebo od vás, nebo vámi oblíbený Joe Doležal z LA. Tak,
Tomio, vítej. Ano, ano, zdravím vás, hezký večer. Pomlouvám se za drobné zpoždění, jako vždy, že jedu z Prahy. Tak já jsem teďka hovořil s posluchači o tom, že dneska vyšel preference agentury STEM, ano, která, jak známo, je placená především ČSSD. Ano. A Mainstream, konkrétně i dnes, napsala: SPD nejvíce posílilo. No. Podle STEMu má SPD 9,8 bodů. No plus tam ještě psali, že statistická chyba je 3%. Až 3%. Takže o všem případě STEMu v žádném případě víme, že nám nemůžou dávat více. Aha, že jo, jako, takže horší to určitě není, protože to by nám STEM nikdy nedal. Že jo? Tak, to znamená, může to být jenom lepší. Takže to je přesně ono. Já jsem teď hovořil o tom, jak jsem četl vyjádření kandidátů do Evropského parlamentu za KSČM, kteří byli tam na tom chodníku mezi těma pirátama, mezi těmi sluníčkáři a cizími profesionálními demonstranty. A jeden z těch kandidátů, takové ruské jméno, měl Artyom a dál si to nepamatuju. No, tak, on je, myslím, na třetím místě na kandidáce, pozor. Ano, on je na moře, ano. Ano, on může být i v Europarlamentu. Tak tento člověk prohlásil, že to byl totální propadák, když teďka jsem četl, že tam bylo 6 tisíc lidí, což je docela hezké. Ano. A že SPD se rozpadne a já nevím, co ještě. A podívejme se podle preferencí u agentury, která nemá SPD v oblibě, máte 9,8. Tak já bych chtěl na úvod poděkovat vám všem za podporu a za důvěru a slibuju, že budeme nadále prosazovat náš politický program tak jako dosud. Co týče KSČM, musím říct, že mě to strašně mrzí, protože je vidět, že ta strana je skutečně nereformovatelná, protože jenom tím, že jsou součástí vládní koalice s Andrejem Babišem, tak jim narostl řebínek a začali zase narušovat demonstrace jiných stran. Jak víte, tak pískali při hymně, což teda považuji za neuvěřitelnou ostudu, že členové, že vrcholní kandidáti KSČM do Evropského parlamentu pískají při státní hymně a narušují řádně nahlášenou demonstraci jiných stran. Jak víte, vy jste to asi mnozí z vás viděli, stáli bok po boku se sluníčkáři, kteří tam vláli vlajkama Evropské unie. A musím říct, že teda mě to velmi nemile překvapilo. A oni jsou totiž velmi nervózní, protože jak víme, tak reálné preference KSČM, to jsem tak slyšel, tak jsou právě na hranici 5%. Ano, klesají. A proto ta paní Kateřina Konečná je takhle agresivní i v televizi vůči mě, i nervózní vůči SPD, protože ví, že my jim ty voliče celkem bereme. A já bych v této souvislosti připomněl. A všimněte si, že my KSČM vůbec nepomlouváme ani v naší kampani, protože my se soustředíme na prosazování našeho programu, abychom vysvětlovali náš program, pozitivní program pro Českou republiku. A já opravdu si myslím, že jako strana, jejíž program je pomlouvat SPD a ostatní, já myslím, že to není dobrá cesta, protože já myslím, že programem politické strany by mělo být pozitivní program, vysvětlit lidem, co nového, co lepšího přineseme pro životy lidí, aby si jim zlepšili životy, aby měli víc peněz, bezpečí, spravedlnosti. No já bych v této souvislosti, a z toho je vždycky paní Konečná úplně nejvíce nervózní, jako to je kandidátka za KSČM. Já bych jenom k ti vskočil teď, omlouvám se, k paní Konečné. Já jsem dostal telefonát právě po tom vystoupení těch vrcholných kandidátů do Evropského parlamentu za KSČM. Po tom vystoupení, kdy nám narušovali demonstraci, že? Ano, po tom neblahém vystoupení. Ano. Tak jsem dostal telefonát od dalšího kandidáta do Evropského parlamentu, předsedy místní organizace ve Štětí a člena nějakého vedení. No to je pan Bureš, no. Pana Petra Bureše, protože se s ním znám velmi dobře, který byl ten večer, mi volal, totálně mimo, skoro nemohl mluvit, a napsal i na parlamentní listy, i žádal mě, abychom to dali na stránky, omluvný, v podstatě dopis k SPD za vystoupení právě těchto šílenců, kandidátů. Ale to není všechno, Tomio. Úterý předtím byl lídr vaší kandidátky, pan doktor Ivan David ve Štětí, kde kromě další kandidátky z ANO byla i paní Kateřina Konečná.
A ta byla tak vulgární, tak sprostá, ale myslím verbálně vulgární, že pan Bureš mi říkal, že ji sám jako moderátor musel okřikovat. Z toho jasně vyplývá, že KSČM je nereformovatelná a ztrácí nervy. Tak. No, já bych chtěl rozhodně v každém případě poděkovat panu Burešovi, protože tu písemnou omluvu jsme obdrželi e-mailem právě Ivan David, náš lídr, pan doktor David. A vážím si toho, že mezi komunisty jsou slušní lidi. Bohužel to ovšem nejsou zrovna ti kandidáti do Evropského parlamentu, protože pan Bureš vůbec nekandiduje, že jo? Kandiduje na 13. Nebo místě. Kandiduje na 13. místě, ale nejsou to ty vrcholní kandidáti. Nejsou ty vrcholní. A musím říct, že my jsme tu omluvu přijali a ještě jsem to taky se mu poděkovali přes Facebook. Protože to, co předvádí opravdu vrcholní kandidáti KSČM do Evropského parlamentu, tu neskutečnou vulgaritu vůči SPD, narušování našich akcí, pískání při státní hymně, no, já si myslím, že to je opravdu úplně za hranou. A já jsem se stal terčem i v aréně na televize Barandov, teďka v úterý jsem se stal i terčem různých lží paní Kateřiny Konečné, která v pořadu řekla, že tam nebyli na té demonstraci, že to není pravda. Přitom všichni jsme to tam viděli, ty jsi tam byl taky, dokonce fotografie kolují těch jejich kandidátů. Toho Artyoma sám fotografie. No jasně, takže ona lže v přímém přenosu, aby se vylhala z této svý ostudný akce. Já vůbec nechápu, jak takový člověk může vůbec jako zastupovat Českou republiku někde, protože přeci není možný lhát v přímém přenosu. A tam byli v publiku lidé, kteří na té demonstraci byli, taky to tam hnedka dávali najevo. Teď my jsme tam byli, říkali, teď jsme to tam viděli, všichni fotografie jsou. Ty jsi tam byl taky a viděl to. Takže jsem to. Prostě, jako to je teda ženská, já vám řeknu, proč to je, protože ona ví, že oni jsou totiž jiné průzkumy než dnešní STEM, kdy oni balancují pod 5%. Mm. A je to průzkum, který jsem se dozvěděl, že se ho nechalo dělat hnutí ANO. A z první ruky jsem se dozvěděl. Mm. A tam vychází, že KDU, ČSL a KSČM nebudou mít ani jeden mandát do Evropského parlamentu. Takže by bylo dobře. A ona je mimořádně nervózní z toho důvodu, protože ona potřebuje, aby byla po druhé zvolena. Ano. Protože když bude dvě volební období europoslankyní, tak má doživotní rentu 80 tisíc měsíčně. A nebo, až když bych počkala až do důchodu, tak 120 tisíc. Tak. Takže o to jí tady jde. Ano. A proto je takhle jako neskutečně ta paní vulgární. Já jsem tu paní jako paní Konečnou, já jsem si v životě nemluvil. Já vůbec nechápu, proč nás pořád útočí. A v podstatě mě se opravdu dotklo trošku od ní, kdy ona v TV Barandov mě tam napadla a řekla, že je špatné, že dovážím prý japonské důchodce. Ona napadla to, že moje cestovní kancelář jako lídr 20 let dovážím zahraniční turisty za své peníze, propagují Českou republiku. A oni nám tady nechávají peníze. A díky tomu, že dovážím 10 tisíce Japonců a Číňanů ročně, tak má stovky lidí v České republice práci. Ano. Zaměstnanci hradu, zámku, průvodci, pracovníci v hotelech, v restauracích, autobusových firmách, průvodci a tak dále. A ona mě tam pomluví, že já nikdy jsem neměl dotaci ani. Za své peníze propaguju Českou republiku, Smetanu, Dvořáka, Muchu prostě v Japonsku, v asijských zemích. A jsem v tom úspěšný. A ona mě tam pomluví za tohleto, že tady dávám práci lidem, stovkám lidí. Přitom sama je od 21 let je poslankyní, takže ona nikdy nic nepřinesla do státního rozpočtu. Je. Jenom mý celý, i já ze svých daní celý život platím. Takže opravdu tahleta, to je totalitní úplně podstata. Jak může ona se obout do živnostníků, do malých podnikatelů, kteří nic od státu nikdy neměli. A naopak my platíme takový lidi jako paní Kotečná. To teda mě opravdu zaskočilo. A samozřejmě tady je problém taky to, a vidíte, jak se ona z toho to KSČM vykrucuje, protože všichni tři europoslanci KSČM, tady to schválně mám, jak paní Kateřina Konečná, tak pan Maštálka, tak pan Kohlíček a dokonce i všichni europoslanci Hnutí ANO, ČSSD, TOP 09 a KDU ČSL hlasovali teďka tento měsíc, respektive v dubnu, pro to usnesení Evropského parlamentu. Kdy schválili, podpořili migraci z Afriky. A já ocituju tuto větu, která je tam. Ano. Že Evropský parlament žádá Evropskou komisi a členské státy, aby s ohledem na stávající právní předpisy a postupy zajistili bezpečné a legální cesty pro přistěhovalce, uprchlíky a žadatele o azyl, kteří chtějí vstoupit do Evropské unie. Jo, konkrétně se jednalo o migranty z Afriky. Ano. Takže ona, paní Konečná, i KSČM, ale i hnutí. Ano, všichni europoslanci, tady to máme, ČSSD,
TOP 09 i KDU ČSL, všichni hlasovali pro podporu migrace z Afriky, všichni do jednoho. A teď se jí to dost omlacuje o hlavu, toto hlasování, ona se vymlouvá a jinou výmluvu, co na to má, tak je, že to prý není právně závazné. No to je dost slabý argument, protože to za A je závazné postupně, protože to jsou ty všeobecné reklamace, proklamace, na základě kterých se potom tvoří ty zákony a ty přikázání, takže takhle to to není. A já si myslím, že je úplně nepřijatelné, aby ten, kdo prostě podporuje otevřeně ještě letos dubnu, minulý měsíc, podporuje otevřeně migraci do Evropy, tak já opravdu s tímto souhlasit nemůžu. A to by opravdu mělo KSČM vysvětlit tohleto své hlasování. Oni se snaží vysvětlit televizi, ale marně. Jako teďka s ní byl v televizi Nova, s ní byl náš poslanec Hrnčíř, pan doktor Hrnčíř, který je na druhý místě naší kandidátky. Ona se tam vymlouvala a on jí ocitoval přesně tuhle tu větu. No a nakonec, a jediná jí výmluva byla, ale víte, ono to není úplně právně závazný. Tak to je dost slabý, protože takže to přiznává prostě, pro mě je to hrozný zklamání tohleto, ale hlavně to pískání při státní hymně. Co to má znamenat? Já jsem myslel, že KSČM je do určité míry vlastenecká strana. Ne. Paní Konečná vítězí Mercedesu, ona tam úplně se už zbláznila, že jo, země v tom europarlamentu za to 500 000 měsíčně. Prostě to je opravdu velký. A dokonce i tady ten Tomáš Dechovský z KDU ČSL, jak vždycky říká, že je proti migraci, tak proto hlasoval taky, protože to není pravda. Já jsem četl vyjádření pana... Protože není pravda, že je proti migraci. On je samozřejmě pro migraci. Já jsem četl vyjádření, protože jsem ho dostal od KSČM paní Konečné. Četl jsem i vyjádření pana doktora nebo profesora Kellera, u kterého mě to obzvlášť překvapilo. A oba dva v podstatě tvrdí, že se to vztahuje jenom na západní země. No to se nevztahuje. A já jsem tam v tom komentáři říkal, že jak paní Konečná, tak pan profesor Keller zapomněli na jednu věc. Na Lisabonskou smlouvu, ano. Kde se jasně v jedné z prvních preambulí říká, že jedna norma, právní norma, platná v jednom státě Evropské unie, platí ve všech státech. A hlavně to už je Vladimíre, to už je jenom jejich zoufalá výmluva, protože jsme v Schengenu, to znamená platí volný pohyb po zemích Evropské unie. Je přeci úplně jedno, jestli to schvalují pro Německo nebo pro Rakousko, notabene, když je to lež navíc, protože neexistuje usnesení, o kterém by hlasovali všichni v Evropském parlamentu tohoto typu, aby platilo jenom pro vybrané země. Přesně, to platí pro všechny členské země EU. Takže oni už je to jenom zoufalí. No tak pan profesor Keller už nekandiduje, no tak jako tomu je to možná jedno, ale jako nám to teda opravdu jedno není. A je potřeba říkat tyhle ty hlasování, je potřeba o tom mluvit veřejně, protože teď jsou klíčové volby do Evropského parlamentu. A jak víte, tak paní Kateřina Konečná z KSČM, já jsem s ní byl v České televizi. Jo, je to asi rok zpátky, Seděli jsme vedle sebe já, europoslanec Svoboda za KDU ČSL a paní Konečná mezi náma seděla. Ona řekla, že Evropská unie je jedinou alternativou pro Českou republiku. Že to podporuje. Ano, před rokem. Jo, já jsem jí to připomněl v předminulé aréně, kde jsem s ní také byl. Ona se vymlouvala, že to není pravda. Já jsem říkal, tak víte co, já vám pošlu fotografii. Že v té české televizi se mnou vůbec nebyla, dokonce řekla. Přišel jsme tam vedle sebe, já říkal, víte co, já vám pošlu fotografii. A už neřekla nic. To znamená, já nechápu, jak někdo takhle prolhane. V podstatě mi je to žinantní, to říkal vůči ženě. Ale ona nás tak napadá, SPD, jo, protože je zřejmě zoufalá, že prostě je potřeba si říct fakta. Já tady cituju schválně, aby to bylo úplně jasné. A prostě to pískání prostě na té demonstraci naší. Proč si neudělají svoji demonstraci komunisti? Proč si tam neudělají svoje zájmy? A proč narušují demonstraci jiné parlamentní strany? To opravdu je, myslím, jako velmi nedemokratické. A to ještě, já jsem dostal ze zahraničí před časem seznam europoslanců, celý dlouhý seznam napříč politickým spektrem všech států Evropské unie, kteří jsou na výplatní listině George Sereše. Ano. A víte, kdo tam je? Martina Dlabajová, ano. Ano. Dita Charanzonová, ano. Ano, proto oni vždycky hlasují pro všechny ty migrace i pro ty nařízení Bruselu. A Babiš tady lže? Pozor, ano. Jiří Maštál. Ano. KSČM.
Ano. Další tam jako... Mimochodem bývalý partner Kateřiny Konečné, že jo? Jo, to nevím. Ano, ano, samozřejmě. On je nějakým lékařem, myslím. Samozřejmě, ale je to taky europoslanec. No, europoslanec, ale... ano. Tak tyto, co jsem teď přečet, tak ty byly na tom seznamu uvedení z České republiky. Ano. Tak to hovoří za všechno. Ano, hovoří to za všechno a bohužel KSČM se úplně odcizilo v tom Evropském parlamentu, protože to je normální pro bruselská politika. A opravdu není normální, že paní Konečná jezdí po České republice v Mercedesu s řidičem. Jo, tak jestli tohle to je teda opravdu politika KSČM, tak se na mě nezlobte, my s tímhletím nesouhlasíme. Ale zpátky k tomu, aby jsme hovořili o nějakých jako pozitivních věcech. Ale opravdu jako mě to hrozně zamrzelo, jak i na té aréně, tam totiž byl v té úterní aréně na Barandově, byl totiž publiku i tenhle ten kandidát KSČM. Ten Artem. Ano. A když na to přišla řeč, že on tam narušoval taky tu demonstraci, tak jenom mlčel a měl sklopený zrak, protože to byla pravda. Ale problém bylo, že paní Konečná řekla, že je to lež, že jo. A to je šílený. Teda, že jsme to, ano, to jsou i záběry televizní, že jo. Všechno. Jsou záběry, fotky. Jsou fotky, tak jako opravdu... Já ho viděl na vlastní opravdu vrši. To je šílený, jako jo, to opravdu... A já už jsem o tom mluvil i s panem doktorem Davidem, protože já jsem říkal pozor na ně, jako v Europarlamentu, protože si takhle v osobní rovině o nás špiní a lžou, tak si na ně musíme dát opravdu majzla, protože to není konstruktivní politika. Ne. Jo, my jsme KSČM nikdy ani nepomlouvali, že jo. My, ano, ve věcné rovině si řekneme, programově oni toto, oni jsou s Babišem, oni ho podporujou, že jo, jako jo, my s tím máme problémy, že jo, s mnohýma těma bodama, co on dělá, říkáme lidský program, je to ano, ale v osobní rovině se napadat, to si myslím, že je fakt zbytečný a tý České republice vůbec ale nic to nepřináší. Navíc, jak já jsem... Myslím, že to i lidi musí štvát. Tak a to ty říct, že jsem dostal komentáře no. V mailech, kde naštvala lidi, ale naštvala i ty komunistické voliče. No to jsem si taky všiml, že jí to teda, že jí to komunisti teda, já jsem se díval na nějaké facebookové diskuze a teda ty jsou z toho taky teda špatný. A ještě jeden poznatek, no. Můj osobní. Hmm. Já když se mě to natáčela všechno a já jsem tam chodil, dělal jsem ty rozhovory. A děkuji ještě jednou Svobodnému rádiu za ten přímý přenos, protože to by bylo pro nás hodně důležitý, že jste zprostředkovali taky přímo ano, tu akci. Ano. A tak jenom, já jsem zašel tam dozadu toho pódia, až za ten stan těch VIP, k plotu a tam byli nějaký studenti, mladí lidé, kteří tam pískali a mlátili do poklíček nějakých a do kastrolu. A já jsem se jich ptal, prosím vás, proti čemu protestujete? Nic. Koukali, evidentně nerozuměli. Když jsem se jich na to zeptal anglicky, tak tomu rozuměli. No. A že protestují proti rasismu, nacismu, xenofobii a extrémismu, naučený. A pak jsem se dozvěděl z dobře informovaných míst, že oni měli zaplaceno 20 euro na hodinu ano. A měli tam být 2 hodiny. A jestli jsi si všiml, tak za 2 hodiny oni opravdu zmizeli. Odešli? Ano. A už tam nebyli potom při těch našich pro tom. Při ale... Marine Le Pen už tam ani nebyli moc, jo? Ano, protože už přestali mít, už je to nezajímalo, že jo? Už přestali mít zaplaceno. No, tak. Ale já bych tady ještě chtěl říct jako velmi, to je taky byl problém, jinak ta demonstrace dopadla skvěle, jak víte, opravdu zarezonovala to celým světem. Ukázali jsme, že SPD má mezinárodní podporu, že jsme skutečně to, o čem já hovořím, tak občani viděli na vlastní oči, že jsme jedna frakce, jedna skupina s Marine Le Pen, s Gretem Wildersem, s Mattem Salvinim. A dneska teda mě teda potěšil Viktor Orbán, protože Viktor Orbán řekl veřejně a dneska měl schůzku s Mattem Salvinim, že po volbách do Evropského parlamentu chce spolupracovat s naší frakcí. Tak to jsem nevzal. Zbudilo to obrovský, z naší vlastní skorací, zbudilo to obrovský odpor ve frakci lidovců, která je dneska nejsilnější v Evropském parlamentu, protože Orbánovo Fides byl dosud členem frakce lidovců, takže ti to hnedka odmítli, ale Orbán si stojí za tím, že chce po volbách do Evropského parlamentu spolupracovat s naší frakcí. To znamená, my jsme zásadně opět posílili. To znamená, už to není samotné SPD a Okamura. Je to Salvini, Le Pen, Wilders, Rakouští Svobodní, Okamura samozřejmě, Fides, Viktor Orbán, Bulharsko. Bulharská parlamentní strana volia. Finska. Belgický vlámský zájem. Ano. Prostě je to obrovské množství vlastenských stran, který jsme se dali dohromady. Jinak náš finální meeting, kde to uvidí celý svět, bude teďka 18.
18. května v sobotu na hlavním centrálním náměstí Duomo v Miláně, na venkovním pódiu Matteo Salvini, všichni budeme na jednom pódiu, aby jsme celé Evropě ukázali, že jsme spolu, že dokážeme spolupracovat a budeme spolupracovat i bez nařízení Bruselu, že nepotřebujeme Brusel k tomu, aby jsme byli přátelé a domluvili se a spolupracovali jsme spolu. Takže to bude závěrečný meeting naší frakce před volbami, už týden před volbami evropskými. Takže vidíte, má to smysl, přijďte k volám, jsou to zásadní volby, protože kdo zůstane sedět doma, tak volí současný diktát Bruselu. Ano. Jo, současnou politiku Bruselu. A rozšiřující se imigraci. A nejenom imigraci, islám, ale prostě my to je odnárodnění, jak ztratíme úplně suverenitu. A díky tomu, že podle průzkumu má naše frakce vlastenecká šanci být druhou nejsilnější stranou v Evropském parlamentu. A samozřejmě v politice to funguje tak, že když i ty ostatní frakce uvidí, že vlastně ten náš program je úspěšný, tak samozřejmě to začnou přejímat ten program a začnou podporovat potažmo taky. Takže ta změna je zcela reálná. Takže z tohoto pohledu, byť je mi to jako trošku ženantní to říkat, a je to trošku smutné, ale musím to bohužel říct, protože tady ta fakta hovoří úplně za vše. I to, co jste viděli ve čtvrtek na Václaváku, že jsme v součástí té obrovské vlastenecké frakce, vlastně jediné vlastenecké parlamentní frakce v Evropě, tak v podstatě jakýkoliv hlas, který dostanou ty malé nebo nějaké další, řekl bych, vlastenecké strany v České republice, tak je vlastně propadlý hlas, protože oni nemají v Evropě žádné partnery. To je vlastně propadlý hlas. Jo, protože pouze ta frakce, ta, ve které jsme my, kterou vede Matteo Salvini a Marine Le Pen, potažmo Viktor Orbán taky už dneska říkal, že bude spolupracovat s námi, tak ta má jediná se dostane do Evropského parlamentu, ta frakce, že jo? Že to jsou největší ty parlamentní strany ze všech zemí. A jediná má šanci provést ty změny. Proto v podstatě já vím, že je tady spousta jako fajnových straniček a prostě jako voličů, kteří třeba chtějí volit, já nevím, nějakou malou neparlamentní stranu, protože tam mají třeba známý, anebo třeba nemají rádi Okamuru a nemají rádi SPD, ale bohužel musím říct, že kdybyste mě neměli rádi a kdyby SPD, tak jestli nám jde o Českou republiku, tak v podstatě já za to nemůžu, že si nás vybral Matteo Salvini a Marine Le Pen a další. No, oni si nás vybrali, protože váš program je totožný, téměř totožný. No tak oni si nás vybrali před 4 rokama, jsme prostě členitý frakce a tady je zcela jasné, že prostě jediná reálná šance, kdo má reální šanci prosadit ty změny, je ta frakce, ve které jsme spolu s Matteem Salvinim, s Marine Le Pen a s dalšími, s Chretem Vedlsem a dalšími rakouskými svobodnými a takhle, takže to je reálná politika už. A pojďme do toho samozřejmě a každý hlas bude potřeba, každý europoslanec bude potřeba, bude se to počítat a víte, že ta většina menšina může být vratka, může se to měnit i během toho volebního období, proto vás prosím všechny o podporu, přenesme se přes nějaké osobní antipatie, teď je to opravdu klíčová volba, jedna jediná kandidátka za každou stranu pro každou zemi je. A pojďme do toho, přijďte k volbám, ať dáme prostě adekvátní počet mandátů a ať pomůžeme také té naší evropské frakci na maximum naším počtem europoslanců, ať to dáme v co největší množství, ať pomůže Mateovi, Marii na všem. A tady ještě jedna velmi důležitá informace potřeba říci, protože Matteo Salvini, pokud by ty národní, národovecké strany, tato fronta, ta frakce byla velmi silná, tak by měl docela šanci na být zvolen předsedou Evropské komise. Na místo opilce Junckera. A vážení přátelé, kdyby se toto podařilo, a záleží to na nás, na každém jednotlivci, tak to by znamenalo, podle současné legislativy Evropské unie, zásadní obrat v politice Evropské unie. No pochopitelně. A asi jste taky registrovali, kdo sleduje Facebook, že vlastně Matteo Salvini osobně za mnou přiletěl před 3 týdny do Prahy na otočku. Takže ta spolupráce je opravdu úzká. Vidíte, že nepřijel ani za Andrejem Babišem, který se tady prsí, že prý je proti imigraci, přitom všichni víme, že není, a jeho europoslanci hlasují. Dokonce i minulými hlasují přesně opačně, naopak pro migraci. To znamená, Matteo Salvini si ani nenašel vteřinu na Andreje Babiše, protože přesně ví, jak jeho europoslanci hlasují, že to není, že je to vlastně probruselská strana. Stejně tak si vzpomeňte, jak Andrej Babiš se chlubil fotkou s Viktorem Orbánem. Přitom výsledek je, že ho vůbec Viktor Orbán nepodporuje a naopak dneska. Jako přečte svojí médií, v médiích je napsáno, Orbán řekl, že naopak bude spolupracovat a podporovat naší vlastenskou frakci s Matteem Salvinim v čele. To znamená, tady vidíte, jak ten Andrej Babiš v podstatě se zaplítá do těch svých prostě vždycky nesmyslů, jako jo, a
A tě v podstatě tím důkazem, kdo s kým a jak na tom na té evropské scéně je, no tak, takže za kým přijede Matteo Salvini, za kým přijede Marine Le Pen a další, o kom mluví Viktor Orbán, no samozřejmě Andrej Babišovi ani slovo, protože ví, že je to probruselský politik, který podporuje naopak Junckera a samozřejmě to, že podporuje tu současnou politiku, protože potřebuje dotace a tady vždycky něco říká před volbama, někdo mu to ještě zbaští, ale já myslím, že značná část lidí ne, takže pojďme do toho. My jsme skvěle našláplí. Já jsem jinak Matteo Salvinimu jsem samozřejmě říkal, když tady byl, aby nám pomohl s tou dvojí kvalitou potravin. Andrej Babiš teďka něco říká o dvojí kvalitě potravin. A komu to řekl za uplynulý 4? On už je 5 let ve vládě. Komu to v Bruselu řekl? Nikomu, úplně se na to vykašlal. Jeho zajímaly jenom jeho vlastní dotace. Jako a řepka. Ale nikomu to za 5 let neřekl. Dvojí kvalitu potravin ani dnes to nikomu neřekl. Jo, já jsem to řekl Matteo Salvinimu, který je italský vicepremiér ministr vnitra. Jo, a on o tom problému ani nevěděl, protože Andrej Babiš to nikomu nikdy v Bruselu neřekl. Jo, přitom Matteo Salvini byl léta europoslancem, ještě do loňského jara. To znamená, to je reálná politika hnutí ANO. Já jsem o tom informoval, Matteo Salvini, požádal jsem ho, zdali by Itálie svým silným hlasem nás mohla taky nám pomoct v tomto problému. A samozřejmě, a to je velmi důležité. Takže my jednáme na této úrovni a samozřejmě s naší silnou vlasteneckou frakcí tenhle ten problém budeme samozřejmě okamžitě řešit v Evropském parlamentu, protože si tady mě se opravdu, a já si ještě musím jednou lípnout, omlouvám se, jak paní Kateřina Koležáská ještě najednou říká médiích něco o dvojí kvalitě potravin, přitom je v Europarlamentu 5 let a nikdy to neřešila. Nikdy. Ani to tam nenadnesla. To je zase jenom teďka měsíc před volbama. Prostě to je opravdu, já vám řeknu, to je opravdu teda slušným řečeno banda, vám řeknu, že to snad není možný. Jo, ale, tak snad celý nechají ho pana mutit. Jenom úplně naposledy ke KSČM. KSČM provedlo v loni v dubnu v podstatě takový malý stranický puč, když se zbavilo jediného člověka, který chtěl reformovat KSČM na moderní levici a spolupracovat například i s SPD. Je to pravda. A to je Josef Skála. To je pravda. Oni ho odstřihli právě proto, protože on se negativně stavěl, kdyby byl předsedou, k podpoře Babišovy vlády. On se zajel, kdyby on byl předsedou, tak a tady to říkal, tak by moc pan Babiš musel slevit ze svých, aby mu tu podporu dali a spolupracoval by především s vlasteneckými stranami. Je to tak, ale to je tak, byť já samozřejmě s Pepou Skálou, on je opravdu echt komunista, takže názorově samozřejmě mám trošku jiný názory, protože já si prostě vážím živnostníků a malých podnikatelů a opravdu bych nechtěl nikoho znárodňovat. A jako opravdu, to je jedna věc. Ale druhá věc je ta, že Pepu mám lidsky rád. A je to vlastenec. A to z toho důvodu. Je to vlastenec, je to pravda. A hlavně je to opravdu politik s velkým z toho pohledu, že má nadhled a je ochotný spolupracovat prostě na programových průsečících i s dalšími stranami. Oproti tomu, když vidíme prostě současnou KSČM, tím mám na mysli místopředsedkyni KSČM, třeba paní Konečnou a pana Dolejši a další, tak to je opravdu konfrontační sluníčkářská politika, kde je to jenom konfrontace, napadání, osočování, no opravdu to je jako dost nepříjemný pro mě jo, tohleto a já naopak znova říkám, já bych chtěl spolupracovat, já chci, aby prostě republika šla dopředu, aby hlavně lidi měli, už je to taky moje ohraný kliše, více peněz, bezpečí a spravedlnosti, ale to můžeme dosáhnout jenom spoluprací, ne tím, že pořád nás někdo bude nebo vzájemně se napadat. Jo, to znamená, z tohoto pohledu máš pravdu, protože ten Pepa Skála je nad věcí opravdu v tom, že nemá problém mluvit a spolupracovat v podstatě s každým. Že jo, a takovou vlastnost by ten politik měl mít a ne neustále někoho napadat a osočovat a ještě si něco nějakýma lžima. Jo. To opravdu, já myslím, že lidi toho mají dost takový politik. Tak já se vrátím ještě, protože se mi na to hodně lidi ptali, k té čtvrteční demonstraci. Tam byl nějaký policajt z antikonfliktního týmu, tam někde mezi těma lidma, já to tam taky neviděl, a když se ho tam ptali, proč policie nezasáhne proti těm pískajícím a, jak to říkal krásně Ivan David, žvoucím pavijánům, tak ten policajt... Z těch řad sluníčkářů, že jo? Ano, ano, jo. Z těch řad sluníčkářů, ano, ano. Co rušili tu demonstraci, ten meeting. Těmi trubkami, tam by byli vůvuzely, tam byli dokonce a to, tak ten policajt řekl,
No, protože si pořadatel nepřeje, aby jsme je vytlačili, ale chce je tady mít. No, tak to samozřejmě není vůbec pravda. Já jsem k tomu chtěl říct jednu věc. Opravdu je šílený, co si dneska ty sluníčkářský politici dovolujou. Protože vedení pražského magistrátu, které jenom připomenu, že je to koalice Pirátů, TOP 09 a hnutí Praha sobě, které vede poslanec KDU ČSL Jan Čižinský, ano, tak povolilo na stejném, de facto téměř na stejném místě, jenom formálně vedle jakoby, tak povolilo sluníčkářskou manifestaci. To znamená, oni od začátku, tyhle ty rádoby demokrati, tyhle ty pseudodemokrati, měli v plánu, aby nám narušili tu akci. A já vám řeknu, co je cílem. Ono to není narušení. Protože potom ty média psali titulky, došlo ke střetu mezi příznivci SPD a protivníci. Přitom naši lidi tam jenom stáli, přišli s radostí. Nikoho nenarušovali, jenom jsme si hleděli svý vlastní akce. Oni tam na nás agresivně prostě jako pískali a podobně. Ale ty média potřebovali napsat, jakoby, že my bychom měli být něco špatného, když jsme měli nahlášenou akci a nikdo nikomu nic neudělal. Naštěstí to policie vyhodnotila správně. Proto tam zatkla, jo, a umístila do Antonů 20 sluníčkářů přibližně, jo, samozřejmě žádného příznivce SPD, protože my jsme tam měli všechno slušní lidi, no, a navíc to byla naše oficiální akce. Takže oni to vyhodnotili správně, ty policie. A teď si všimněte, jak média, jak jim to nešlo vůbec přes jazyk. Protože oni nemohli přiznat, ale lidi to vytušili, protože a poznali to, že poprvé v historii zasáhla policie proti sluníčkářům. Protože oni jsou takový demokraté v úzovkách, že v podstatě, když máte jejich názor, tak jste správnej. A když máte názor vlastenecký, tak v podstatě tady nejlépe byste neměl ani existovat. Ale policie správně vyhodnotila, kdo je narušitel, ale a zasáhla proti sluníčkářům. A ještě musím jednu věc. A všimněte si toho transparentu, co měli sluníčkáři tam. Chceme žít v Evropské unii, čárka, dokonce i s vámi. No tak takhle xenofobní a opravdu řekl bych, až bych řekl národnostně rasistický plakát, co tam měli sluníčkáři. No tohle, kdybych měl v ruce já, tak jsem na titulních stranách. To prejí dokonce i s námi. To znamená, my jsme pro ně lidi druhé kategorie. V češtině a v angličtině. No přesně, ale když ustanu té češtiny. Dokonce i s námi. Dokonce i s námi, s vlasteneckým povolem. Jsou sluníčkáři prý ochotní být v Evropské unii. No já vám teda řeknu, a toto mělo být na titulní straně, jak se chovají sluníčkáři a co mají za transparenty. Oni z nás dělají občany druhé kategorie, když jste vlastenec. Prý dokonce i s námi, milostivě. No, já jsem myslel, že ta Česká republika je země nás všech, že přes ústavou jsme si všichni rovni. Ale tento text jsem si zaznamenal. Je to hrůzostrašný text, protože tohle to je v podstatě odpovídá už jako Hitlerově doktríně. Že vlastně oni rozdělují lidi, ty sluníčkáři začali rozdělovat na horší a lepší. Jo? A to teda jako, a už to má jenom klíček k tomu, aby si sluníčkáři ukázali na kohokoliv z nás, aby nás zavřeli nebo persekovali, což ostatně už taky začínají dělat, jo? Minimálně mediálně už to začali dělat. Ale já vám chci říct, že my se samozřejmě nedáme, my máme dobrou náladu, ostatně dnešní naše preference, kdy máme opět 10%, tak samozřejmě je vidět, že ani občané se nechají obalamutit a znechutit. My jsme plní síly, plní energie, dosleduje můj Facebook, včera jsem byl na akci ve Vlašim Benešově, no obrovská podpora, já jsem dal na Facebook spoustu fotek, jak se mnou lidi fotí podporu SPD, všichni se usmíváme, máme radost a opravdu si nenecháme zkazit náladu českýma sluníčkářskýma novinářema ani politikama, ani těma aktivistama. Jo. My si budeme dělat svoji politiku, máme dobrou náladu v SPD, připravujeme zákony, prostě jsme plní energie a bude to všechno v pohodě samozřejmě. Jo. Já jsem jenom chtěl říct, že policajti tam hlásili, jak tam měli přistavené to speciální auto, že ta demonstrace na tom chodníku je nepovolená, nezákonná. A druhou věc, že nebyla pravda, že vy jste žádali policii, ať nezasahuje. Ne, to my jsme nežádali. To já vím, že ne. A druhá, já jsem to zjišťoval, já jsem tady měl potom hned bezpečnostního experta, který pracoval jako vysoký policista z nich, on říkal, i kdyby se Tomio Okamura nebo Radim Fiala nebo vedení SPD postavilo na hlavu a žádalo, aby rychleji zasáhli nebo nezasáhli, tak jediný, kdo může rozhodovat, je velitel toho zásahu, ten policista, a ten nebere ohled na to, jestli to říká pořadatel nebo kdokoliv. A jestli to vyhodnotil ten špatně, a on to vyhodnotil špatně, tak to je čistě na policii a není to na bedrech SPD.
No, ona je tak jedna věc, jo. Oni, ta policie se totiž taky trošku bojí. A já vám řeknu proč. Protože vzpomeňte na tu demonstraci, kterou jsme měli to asi 3 roky, kdy tam aktivistka ze strany zelených skočila na můzku policistovi na záda. Vzpomínáte na to? A já tam byl. Došlo k soudu. A představte si, policie nedala té aktivistce ani podmínku. Řekla, že to bylo v pořádku, že aktivistka skočila policistovi na záda, když oni naši řádně povolenou akci chtěli vlastně odklidit tyhle ty protestující ze strany zelených a podobně, tyhle ty sluníčkářské aktivisty, který podporovali tu migraci, podporují migraci. A policistům, kteří zasahovali v uniformách, jo, a chtěli udělat zjednat klid pro naše řádně nahlášené shromáždění, tak v podstatě tuhle to, která ona skočila na záda normálně, ona bránila výkon, normálně skočila záda uniformovanému policistovi, tak ji normálně osvobodili. A tohle ten soudní rozsudek z loňského roku, tuším, tak skutečně mezi tou policií rezonuje. Policisti se cítí neskutečně frustrovaní a neskutečně jsou naštvaní taky, ale jo. A já vím, že my máme mezi policisty velkou podporu jako SPD, protože proto oni... Zase jim nechci to úplně zazlívat. Oni v podstatě váhali, protože když se za ně ani stát nepostaví za zákony a ministerstvo vnitra minulé volební období opět vedlo ČSSD, ministr Chovanec, to znamená, to je katastrofa, když ČSSD vede ministerstvo vnitra. Všechno spolitizovaný ministr Hamáček, jak víte, tak zneužil, dokonce už neužívá ČSSD už svoji funkci k tomu, aby psal prostě do oficiální zpráv ministerstva, že jsme extremistická strana. Ne. Ale to zdůvodní jsem se usmál minulý týden. Prý je STPD extremistická, protože mluvíme o islámu a o migrantech. No tak to jsem koukal. Já jsem myslel, že dají nějaký aspoň lepší zdůvodnění. Ne. On už to na férovku to napsal, protože mluvíme o migrantech a o islámu. Takže v podstatě ono to ani v médiích nezarezonovalo, protože to zdůvodnění už bylo tak problematický. V podstatě by nám ještě přihrálo body vlastně SPD. Už to bylo tak směšný. Jo, že já jsem médií řekl, on normálně zneužívá už tu svoji funkci ministerstva vnitra. Protože si tohleto, za tohleto jsme označeni jako extremistická strana, no tak to už je vrchol všeho, teda musím říct. Jo, přitom všichni vidíme, co se děje v Západě, ale i u nás, co se děje. Vždyť u nás už byli za schvalování terorismu, už byli předzatčený, protože i čeští občany řad muslimů dokonce. Já jenom se zeptám na další věc. Já jsem četl, co tomu říkáš. Četl jsem Bakalově nějakém aktuálně nebo kde, titulek Policie rozehnala Okamurovce, 25. Aha. Já jsem si říkal, ježiš, co to je za blbost. To byl titulek. Ale v článku, v textu se psalo, že ne o příznivci Okamury, ale SPD, ale právě ty žvounský paviány na tom chodníku. Ale tady se je vidět, ten prodává titulek, jo, a tam to napíšou obráceně. Tak. Musím vás stát leštěj, jako neznám prohlanější lidi, než jsou sluníčkářský politici, média, aktivisti. Je to přesně naopak. Oni říkají pravda, láska, a podívejte se, co je jejich pravda. A dvojí metr. Přesně, a podívejte se, co je jejich pravda, láska. Já neznám více agresivní lidi, než sluníčkáře, protože oni nám nadávají na ulici, já jsem za SPD, já nikdy nikomu nenadává na ulici, oni se nám snaží dokonce i poškozovat zaměstnání nás prostě, poškozovat i třeba živnostenské provozovny našich členů. Plagáty. Přesně, to je prostě nástup fašismu normálně, to je prostě eurofašismus, jo. Tak. Jo, kdy prostě nejenom jakoby verbálně protestujou, oni šikanujou, nálepkujou, perzekujou i v zaměstnání prostě, vyhrožujou, jo, no to opravdu je úplně neuvěřitelná záležitost, co se tady děje. Nicméně, stejně jako já tady v České republice, vidíte, že my si pořád razíme naší pozitivní politiku vlasteneckou. Podívejte se na Matea, na Marin, myslím, že jste je všichni viděli na vlastní oči. Jo, jsou to lidi v dobré náladě, prostě pozitivní lidi, kteří jdou za programem taky, to jsou naše taky příklady a prostě my to dokážeme a prostě budeme úspěšní a prostě budeme prosazovat dál naši politiku. Nenecháme se zvyklat. Oni si totiž ti sluníčkáři neuvědomujou, že jako to pořád opakujou, pořád ty své nadávky, invektivy. Jako člověk už si zvykne, ale vlastně nám už je to jedno. Je to úplně jedno, oni ztrácí čas. Jo, my se soustředíme na náš program politický. Teďka právě krásně pracují na těch zákonech, které mají pomoci lidem v dluhových pastech za SPD. Pracují na tom zákoně o minimálním invalidním a starobním důchodu. Jo, budeme v nejbližší době podávat, aby byl ve výši 13 350 korun, neboli aby kopíroval výši minimální mzdy a až od té částky zásluhově. To znamená, abychom pomohli lidem. A tyhle ty pořád ty antikampaně, já se soustředím většinou času na přípravu zákonů a
přípravu toho, aby lidem bylo bezpečnější, aby měli víc peněz. Jo? A vždycky mě jenom tohleto, tyhle ty invektivy mě prostě, vždycky mě to tak trošku rozptýlí, ale už se tomu ani nevěnuju. Já mám tady ještě jeden úkol od našich posluchačů. Já ti potom pošlu materiály o chemtrails, protože se v našem parlamentu o tom vůbec nehovoří, ale hovořil o tom už náš pan prezident, který říkal, že by se měli ty chemtrails, to kropení, ano, aspoň o 30% snížit. Takže já to dám dohromady ty materiály a asi by stálo za to někoho ve vládě interpelovat. Uděláme to. Protože oni odpověď z ministerstva dopravy obor letectví, nic takového neexistuje. A přitom to všichni vidíme. Já to dám uceleně do pořádku. Jasně, a podáme to. Podáme a budeme tady informovat. Tak. Jo, takže trošku je mi líto, že jsme teda úvodní blok pořadu věnovali trošku těm záležitostem, ale naše zahájení kampaně, který bylo samozřejmě skvělý, pozdivní, psal o tom celý svět. Jo, to jsem fakt rád. Dokonce se nám Česká televize nechtěla ten můj projev vůbec vysílat přímým přenosu. Vůbec ho nechtěli vysílat. My jsme na ně klekli ještě teda, musím říct, ve čtvrtek poledne. Protože my jsme řekli, tak to teda ne. Jo? A tisková mluvčí naše fakt dala už nůž na krk v uvozovkách, vedení České televize řekla, tak to teda, pana předsedu, už jako myslela mě, jako už fakt definitivně teda naštvete. Jo? Protože zahájení volební kampaně všech ostatních stran vysílala Česká televize přímým přenosu. A naše nechtěli vysílat. Takže nakonec teda oni to tam zvážili až ten den odpoledne, tak řekne, no tak, že jo, že jenom ten můj projev dají teda v ČT24 přímým přenosu. Fakt nakonec dali teda, jako jo, takže to jsem byl rád, ale opravdu to je úplně neuvěřitelný, jak ta Česká televize nás sabotuje, teď to už je ohraná písnička, ale Václav Moravec mě už 4 roky nepozval do pořadu. Pojďte se na interview ČT, jako já jsem teďka říkal České televizi, tam těm mým zástupcům ve sněmovně jsem říkal, teď já už jsem nebyl více než rok ani v přímém přenosu událostí hlavních od 19 hodin. Tam je vždycky jeden člověk, který třeba politik, který tam přímým přenosu už na 2-3 otázky. Už rok mě tam nepozvali, aby mě nevidělo těch 800 tisíc lidí. Ano. To prostě, to je takovej podvod ta Česká televize, taková manipulace. A teďka teda mě opravdu, jsem úplně v šoku, proto jsem to dali na Facebook, jak se provalilo, jakým mafiánským způsobem se připravují reportáže v pořadu Reportéři ČT. Teda normálně na zadání neziskových organizací, jo, to opravdu, jak jsem to hned zveřejnil, měl ten příspěvek velký úspěch, jak v podstatě mafián, to je doslova mafie, prostě za cílem poškodit někoho, se prostě připravují reportáže Reportéři ČT zmanipulovaný, jako jo, a opravdu já sám jsem toho svědkem, protože právě Reportéři ČT před 4 rokama udělali tu reportáž, že já tuneluji hnutí Úsvit. A pak se ukázalo, jsem byl policejně prošetřen, lidi si uplivávali přede mnou na ulici, měli mě za zloděje a po hloubkovém prošetření všech mých účtů dokonce policie zjistila, že jsem neukradl ani halíř. Že jsem vůbec nic nevytuneloval. Nikdo se mi neomluvil, to, že jo, cílem bylo odstranit mě z politiky a vlasteneckou stranu. A to právě taky rozjeli Reportéři ČT, tuhletu kampaň. Jo? To je prostě, to je taková špína, vám řeknu tady. Ta Česká televize a vůbec ty sluníčkáři. A stejně tak si vzpomeňte, jak před rokem touto dobou byla 3měsíční vytrvalá kampaň, že prý popírám holokaust a chtěli mě odvolávat z místo předsedy sněmovny. Jo? Vymysleli si kauzu, nikdy nic jsem nepopíral. Prošetřila mě policie. Loni na podzim udělali závěry, dokonce na základě 2 posudků expertů, že Okamura nikdy nic nespochybnil. Takže všech těch 10 trestních oznámení o sluníčkářské neziskovek, to, že odložili, dali k ledu. Nikdo se mi neomluvil. V tom štvavá 3měsíční kampaň proti mě, vzpomeňte loni na jaře, jo, že cílem bylo zničit SPD. Prostě to je taková svoločtí novináři, jako a ty sluníčkářský politici, to KDU, ČSL, ta ODS, ty Piráti. Vzpomeňte, jak do mě šili všichni, jo, ale i minulým volebním období. Jak se mi dělali zloděje a popírače holokaustu. Nic se nikdy nepotvrdilo. Nikdy jsem nebyl z ničeho ani obviněnej. Vždycky se zjistilo, že to je lež, že to je výmysl. Já vám řeknu, to je taková špína, nejenom ta česká politika, ale tyhle ty lidi, co se pohybují kolem těch sluníčkářů, i ti novináři. Já neznám větší žumpu, než je český novinář prostě a tyhle ty sluníčkářské strany. Je to fakt neuvěřitelné. Já jsem tady dělal konkrétní příklady, ale já už jsem si zvyknul teda, takže oni mě opravdu omlátili zleva zprava
ale a bohužel jsem si zvykl tak, že už mi to nevadí a prostě jdu za programem a dopředu. Už jako naopak, oni nepočítali s tím, že Okamura není žádný řezávátko, že mi naopak navykli těmto tlakům. No a v podstatě já už si ten život užívám každý den radostně, ať je cokoliv, a jdu si za programem a za našima voličema jdu a za programem a to je v podstatě jediný, co mě zajímá, a oni ať si prostě mě omlacují, jak chtějí. No. Takže mě naopak posílili a SPD. Jaký byly ohlasy ze strany Marine Le Pen, Herta Wiedersa a těch dalších hostů, paní Atkinson, na tu akci? Mluvili jste s nimi? No tak jasně, když jsme byli po akci přeci všichni na večeři, ostatně zveřejnil jsem fotografie a jim se to strašně líbí, protože oni už na naší akci byli, Jenis už po třetí dokonce, Marin už byla taky po třetí v České republice, nicméně to první nebyla akce, to je 4 roky zpátky, kde jsme jenom se setkali ve sněmovně, měli jsme seminář ve sněmovně, pak byla tisková konference, interní seminář, to byl 4 roky zpátky. A oni ví, že SPD připravuje ty akce na pěkné úrovni. Takže oni už mají, už se těšili, protože viděli naši akci před rokem a půl, jak jsme měli v Top Hotelu, to bylo v prosinci, takže to bylo uvnitř, jestli si pamatujete, narvaný sál úplně, přes 1000 lidí a oni ví, že my to máme vždycky pěkně připravený, jo, že máme výborný podpůrce, že máme výborný členy, výborný podpůrce SPD, kteří jsou srdcaři, takže já vám ještě jednou chci poděkovat za to, že jste přišli, prostě, že máme z toho radost, že se usmíváme, že ta akce je prostě vždycky pěkně připravená se vším všudy. Já myslím, že jste to viděli, jak jsme měli připravený pódium, jak jsme měli připravený ty banery za náma, aby to bylo reprezentativní, opravdu hudbu, jakou jsme měli připravenou, aby to byla taková pozbuzující hudba vlastenecká, tiskovou konferenci, kdo to viděl na internetu, všechno jsme měli úplně, my to připravujeme opravdu zcela profesionálně všechno, aby to všechno mělo evropskou úroveň skutečně, aby to nebylo amatérský. Protože ono je to důležitý, protože když je to připravený profesionálně, tak to taky svědčí o tom, že lidé potom vidí, že jsme opravdu stranou, která má profesionál, přestože nejsme vládní stranou, že umíme ty věci připravit tak, že jsme připraveni mít vládní odpovědnost, že nejsme amatéři, kteří neumí připravit věci na evropské úrovni. Jo? A myslím, že i na té akci jsme ukázali, že SPD je stranou, která nemá problém připravit věci na špičkové úrovni, že je to v podstatě naše rutina. A musím poděkovat i kapele Ortel, která vystoupila na našem meetingu. Já myslím, že to bylo velmi příjemný. A ti někdo máme rádi, někdo ne. Já si myslím, že to bylo moc hezký, protože ten obsah jejich textů, ať si o jejich hudbě někdo myslí to nebo ono, obsah jejich textů, když si přečtete texty jejich písniček, tak je v podstatě zudeměný náš program. A to si myslím, že je velice pěkný. Je to vlastenecká kapela, někomu se může líbit nebo ne. Já jsem za to byl rád, že tam jsou a že přišli zahrát na naše zájemní kampaně. Já jsem se Tomášem jsem taky hovořil, tak jsem se ho ptal, jak se mu líbí na ta atmosféra. A to už byly projevy. Mm-hmm. Už tam jenom seděli, už nehráli, to už byly projevy. Jak se mu líbí atmosféra, on byl nadšený. Mm-hmm. Takže se ptám, počítáte SPD ještě někdy v tom měsíci dovoleb s vystoupením Ortelu? Ne, no tak to není nepočítáme. My, to bylo naše velké zahájení kampaně. Teďka probíhají kontaktní kampaně po celé České republice, takže tam už není nějaký velký pódium, který by odpovídalo samozřejmě výherci Zlatého Slavíku. Respektive oni ho měli vyhrát, se ukázalo, a následně raději zrušili Zlatý Slavík. No, takže to byla taková, to opravdu je neuvěřitelné, co ty sluníčkáři předvádí. Opravdu to je až usměvný, ale jako trpce teda, jo. Ten jejich zoufalý odpor. Ale takže to není nepočítáme. Je to o tom, že volby jsou za měsíc, my nemáme žádnou akci s velkým pódiem. Ne, protože teďka je kontaktní kampaň. Mm-hmm. Já jdu samozřejmě v čele jako předseda strany, takže v podstatě každý víkend, každý volný den mám kampaň, jako v tom smyslu, že jezdím na velké akce setkávat se s lidmi, chodím mezi lidma, diskutuju s nima, my se nebojíme chodit mezi lidma. My chodíme celoročně, jak víte, že to není jenom proto, že před volbami já chodím celoročně, já myslím, že to i posluchači Svobodné rády a ví. Takže to jako máme petiční stánky, vlastně ta naše, máme petici, kde chceme, kde sbíráme podpisy právě proto, aby vláda se jasně postavila k dvojí kvalitě potravin, k tomu, že tajíme ty šunty z Evropské unie. Za to jednoznačně může Evropská unie, to je prostě jasné, protože dřív, když jsme předtím vstoupili do Evropské unie, tak jsme tady měli české státní normy, které jasně říkaly, jaká má být kvalita potravin, a nic jiného se tady prodávat nemohlo.
No ne, pod tlakem Evropské unie, ono to bylo ještě předtím, když už se prostě postupně slaďovalo to právo, tak prostě ty české státní normy prostě se zrušily. No a dali se otevřeně a otevřeli se tak brány tomu, aby tady mohli se prodávat ty šmejdy a šunty a ta druhořada potravin. Takže já jako říkám, opravdu tyhle ty volby jsou klíčové, protože jestli chcete jíst opravdu šunty, a pak se nedivme, že máme tolik rakoviny v České republice. Že jo, protože když jíme takový šunty tady, který nám tady dováže, nesmíme ani kontrolovat. Když si vzpomeňte, jak prostě se tady probral ministr zemědělství Toman a teda vláda už pod tlakem řekla, je to měsíc zpátky, že teda chce, aby ti importéři těch šuntů, toho masa třeba z Polska, aby museli tuším 72 hodin v přestihu nahlašovat ten dovoz. Aby naše česká inspekce, potravinářská inspekce měla přehled, co kde se kam dováží a mohla třeba to jít zkontrolovat. A Evropská unie nám to zakázala. Oni nám to zakázali. A co udělala Babišova vláda? Jo, jako jo. Řekla, no dobře, vy jste nám to zakázali, tak my souhlasíme s tím, že jste nám zakázali to kontrolovat přestihu. No já bejt ve vládě, tak se postavím na odpor. Řeknu, tak to teda ne, řeknu. Jo, a prostě buď my, anebo Brusel, řeknu, protože se zdravím našich lidí proces se hazardovat nebude. A Babiš na to kývl s Tomanem, no proč? Protože Babiš i Toman ministr jsou jedni z největšíma vůbec příjemcem, Babiš tuším největší dokonce a Toman je taky, jo, to je druhý největší vlastně zemědělský podnik v České republice, tuším, ten, který vlastní ta rodina Tomanů. Takže jsou dva v podstatě jedni z největších příjemců evropských dotací vůbec. To znamená, oni samozřejmě nemůžou jednat jinak, že by jim tak zkrachovalo podnikání, než jít na ruku samozřejmě Evropské unii. Ale opravdu voličům stojí za to, výměnou za to, že podporují politiky hnutí ANO, abyste si kazili zdraví prostě těmhle těma šuntama, aby to jedli vaše děti. To je už je přeci otřesný a nechápu, jak hnutí ANO může mít preference 30%. To opravdu je lidem jedno, co tady jíme. To přeci není normální vůbec. Aspoň to jídlo a tím je zdraví. Já se tě zeptám, znáš nějaký obchodní řetězec, jehož majitelem by byla někdo z Ruské federace? Já se v tom teda nějak podrobně neorientuju, takže já jsem se o to nezajímal. Proč to říkám? Není tady takový. Protože sluníčkáři píšou, že ty šunty, ty šmejdy, které my tady jíme, takže nám sem dovážejí z Ruské federace. A vidíte, že je to lež. A to si najdete i na internetu. Protože dokonce i server iDnes a další mainstreamové servery citovali v úterý vyjádření Tomáše Prouzy, což je bývalý tajemník pro evropské záležitosti na úřadu vlády. A dneska je předsedou Svazu obchodu a cestovního ruchu. Vlastně po Martě Novákové, která byla předtím předsedkyní a pak se stala ministryní průmyslu. A tento Tomáš Prouza, takže jemu, přestože je to člen ČSSD, tak to, co mu nemůžeme rozhodně, když po té, co já vysvětlím, co chci říct, tak mu rozhodně nemůžeme ho podezřívat z toho, že by nám lhal, protože je to zastánce Bruselu, Evropské unie. Tak představte si, on přiznal v rozhovoru, to si najděte, je to úterní rozhovor a na iDnesu to říká, že on přiznal poprvé, já jsem to hnedka připravil na to status na Facebook a půjde někdy o víkendu, on přiznal, že když české obchodní řetězce, které mají osvícené vedoucí, tak se některé z nich snaží objednat od těch velkodistributorů západních zboží té stejné kvality, jako mají v Německu. Ale ti němečtí a západní distributoři to odmítnou a řeknou, ne, pro vás je určený to zboží druhé kategorie. A pozor, a dokonce je vydírají ty naše řetězce, že říkají, jestli na to budete trvat, tak my vám přestaneme dodávat úplně zboží. To znamená, oni vydírají tím, že jim přestanou dodávat úplně zboží. Tak to je opravdu zrůdná politika. Yeah. To je, nezlobte se na mě, ale já už proto nemám snad žádný název. To je normálně bruselský koncentrák. Protože, a on to přiznal, najděte si to na internetu, Tomáš Prouza, prezident Svazu obchodu cestovního ruchu, bývalý státní tajemník ještě do loňského roku na úřadu vlády, takže ho nikdo nemůže podezřívat, že je to nějaký člověk, který by byl proti Bruselu nebo by tam tady lhal, tak přiznal, jak oni jsou vydíraný dokonce i tyhle ty český řetězce, přestože jsou to řetězce ty nadnárodní, pozor. A majitelé jsou tam. A majitelé jsou jejich, to znamená, jsou ty Billy, Teska a další třeba. Tak ty český jejich pobočky, když chtějí objednat zboží stejné kvality, jako se prodá v Německu, v těch jejich mateřských řetězcích, tak je to odmítnuto, ještě jsou vydíráni, že v žádném případě, že pro český trh jsou určený ty horší potraviny za stejné ceny. Vážení, chcete být týhletý Evropské unii, tak jako to je děs.
Jo, já když jsem tohleto slyšel, tak jsem řekl a ven a okamžitě. Protože já radši tady schudnu, ale chci jíst zdravý potraviny. No, no. Tohle není normální. Oni nám zničili zemědělství, to znamená, jak víte, tak 35%, 30, jenom 35% našeho vězího máme z vlastních chovů. 65% jsem, pardon, je to opačně, myslím. Moment, já to tady mám vlastně ve svých podkladech, ale nechci zdržovat. Máme to tak, že 50% naší spotřeby vepřového masa musíme dneska už dovážet. A až 35% naší spotřeby hovězího musíme dovážet. Přitom v roce 1990 jsme byli úplně potravinově soběstační. To za Evropská unie dotacema pokřivila trh, že vlastně Polsko, Španělsko, Německo a Francie mají největší dotace, že mají největší osevné plochy a oni si tam vydobili ty zemědělci, ty obrovské dotace. Proto jejich maso je levnější než to naše. U nás zlikvidovali zemědělství tím pádem, protože naši výrobci bez těletě dotací, protože to Evropská unie pokřivila, tak nemůžou konkurovat. A místo toho nám tady vysázeli řepku. To znamená, my v podstatě jsme nuceni dovážet šunty. Ale, no, ale a ještě navíc, nám to zakazují kontrolovat, jestli je to šunt nebo ne. Tak je něco zrůdnějšího, milí přátelé. A když tohleto chomoutu chceme pryč, jo, tak jsou tady nasazeny antikampaně proti vlasteneckým stranám, který nás dehonestují, aby jsme neuspěli případně příliš ve volbách, jakože, jak vidíte, v západním Evropě. A v podstatě takovým způsobem k tomu přistupujou. Mimochodem musím tady ještě vyvrátit jednu lež právě paní Kateřiny Konečné z KSČM. Nechci už o ní mluvit, protože mi za to zas tak nestojí. Ale ona říkala, že tady Marine Le Pen a Geert Wilders, tady ty strany hlasovali v Evropském parlamentu proti dvojí kvalitě, že hlasovali pro dvojí kvalitu potravin. No tak, když se podíváte na televizi Barrandov, na Duel speciál z minulého čtvrtku, můžete se podívat na internet, tak právě Jaromír Soukup se na to zeptal, jak Marine Le Pen a Geerta Wilderse. A naopak, oni to vyvrátili a říkají, že jsou proti dvojí kvalitě potravin. Takže ať tady KSČM skutečně už přestane lhát o SPD, ať přestane lhát. A navíc náš se vůbec netýká hlasování jiných politických stran, ať nám to i nepodsouvá. Až bude SPD v Evropském parlamentu a doufám, že za měsíc bude, tak my samozřejmě už si to pohlídáme a my budeme hlasovat vždycky po našem. Takže asi takhle. Tak, vážení přátelé, my si dáme teď přestávku a po přestávce už se těšíme na dotazy. Volat, ale prosím vás, protože už tady máme 26 SMSek, tak budu brát... To vezmeme rychle, no. Musíme to vzít Tomio rychle. Jednu SMSku a eventuálně jeden telefonát. Budu to střídat, nezlobte se na mě, já musím být spravedlivý. Tak teď si dáme tu přestávku. Tak, vážení přátelé, máme po přestávce a hned vemu první telefonát a znova opakuji, budu to prosím střídat. Jedna SMSka, jeden telefon. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, já vás slyším. Slyšíte dobře? Ano, slyšíme. Takže, já vám přeju krásný večer obou dvou blanickým rytířům, Lubor Pešek z Brna. Dobrý den. Takže, prosím vás, teďka teda v rychlosti bych měl dvě věci na pana Okamuru. Pane Okamuru, ještě jednou vás zdravím osobně a měl bych teda na vás žádost, mohl byste se, prosím vás, trošičku šetřit. Na vás jde vidět, že máte dost práce, že vás to zmáhá a vy už se ani nesmějete tak často jako dřív. Pane Okamura, my vás budeme ještě potřebovat. Prosím vás, trošku na sebe myslete. A teďka ještě jedna věc. Já vím, že teďka se žije evropskými volbami. Já teďka registruji poslední dobou, že u vás ve sněmovně se teďka, nebo hlavně ve vládě, se neustále mění ministři. No samozřejmě kvůli neschopnosti. A vy jste jednou pronesl krásnou větu, že jak je možné, že může dělat ministra někdo, kdo v životě neřídil žádnou firmu, kdo nemá žádné zkušenosti. Pane Okamuro, nechcete už třeba teďka začít uvažovat se svým týmem o tom, že už byste pracovali na nějakém návrhu, návrhu zákona, který by určoval, že ministr by měl mít aspoň nějakou letitou praxi ve svém oboru. To není možné, jako aby tam byli takový neschopní. No, nebudu nadávat. Takže na odpověď budu čekat v rádiu, jenom jsem se na toto chtěl zeptat. Děkuji vám moc. Naschledanou. Děkuju a já hned odpovím. My přeci ten zákon už tam podaný máme. Je to zákon o přímé hmotné odpovědnosti všech, co spraví veřejné peníze, včetně ministrů a hejtmanů. Ten zákon už je tam rok. Stále nám ho vládní koalice odsouvá.
Protože právě to je nejlepší lék na to, co říkáte. Protože v okamžiku, že má ministr přímou hmotnou odpovědnost za svá rozhodnutí i za třeba ty veřejné zakázky, co podepisuje, tak v podstatě ten, kdo není kompetentní, tak sám od sebe odmítne být ministrem. Kdyby platil náš zákon, tak pan Stropnický nikdy nepřijme pozici ministra obrany, protože se nevyzná. On to měl jenom jako trafiku za odměnu. A protože se bude bát, že podepíše nějakou zakázku zbrojní, třeba malou, a v případě, že by nejvyšší kontrolní úřad nebo někdo přišel na to, že je to byť, i kdyby o 100 tisíc, ale tam je to většinou o 100 miliony nebo o miliony předražené, tak vlastně ten, kdo to podepsal, tak si bude muset zaplatit ten rozdíl. Je to klasická hmotná odpovědnost, kterou mají podepsanou servírky, prodavačky, ale i ředitelé státních firem, státní podniků, například ředitelé škol, není to typický podnik, ale státních organizací, ředitelé domovů důchodců, státních městských, všichni mají podepsanou takzvanou hmotnou odpovědnost neboli hmotku. Mají to ze zákona dokonce jednatelé firem, takzvanou péči řádného hospodáře. Takže to je přeci zákon, proto se mu tak brání ty ostatní politické strany, včetně Andreje Babiše, který samozřejmě ví, že ty odborníky nemá a že potřebuje, jo, a že tam má trafikanty a neschopný lidi, protože hnutí ANO to přesně v plné parádě vidíte, že žádné odborníky v podstatě nemá. Protože tady už pět let vedou ministerstvo dopravy, podívejte se, jak to vypadá na těch silnicích, rychlodráha, nikde, co sliboval ve volební kampani Praha Brno, žádný přeskupení nákladní dopravy ani na železnici, jako je to moderní zemí, žádný opravy dálnic. Vidíte, jak to vypadá se zdravotnictvím, jako stejně je péče nedostupná, podívejte se na stomatologii, že jo, a tak dále. A další prostě ministerstvo spravedlnosti, žádné návrhy na řešení dluhových pastí, ani soudní reforma, už jsou taky pět let, už mají to ministerstvo hnutí, ano. To znamená, takhle to vypadá. To znamená, my ten zákon jsme předložili, to je nejlepší lék na neschopnost, protože pouze zkušený manažer, který se pohybuje v oboru a vyzná se, tak by tím pádem vzal funkci ministra. Jo, protože ostatní se budou bát. Takže to je ten nejlepší, protože když lidem šáhnete na peníze v tom smyslu, že mají přímou finanční odpovědnost, tak to víte, že si dávají největší pozor. Takže takhle to je a děkuju moc. Teď je mu jednu SMS-ku zase. Dobrý večer přeji. O paní konečně máte pravdu. Když se mi na Facebooku napsala, že lže a že hlasovala pro přijímání migrantů, tak byla nepříčetná, že to není pravda a tak dále. Je to opravdu zlá a podlá ženská, což se mi taky napsala. Jinak SPD držím palce a děkuji. Zuzka z Karlovarska, členka SPD. Děkuji a děkuji taky za podporu a bohužel se potvrzují ty slova, co já jsem říkal. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer. Stište si rádio a můžete hovořit. Je to studio Beta? No samozřejmě můžete hovořit. Stište si rádio, to se musí stišit. Jo, a teď můžete hovořit. Dobrý večer, tady Věra z Ostravy. Já bych vás chtěla pozdravit oba dva. A přišlo mi, prostě napadlo mě, prostě, jak budou stánky SPD zase... Tak jestli by tam nemohli propagovat svobodné rádio. Tak, děkuji za... Že děkujem. Děkuji za tu otázku, tak já myslím, že než na pár desítkách stánků, co máme, tak my jsme naopak svobodné rádio podporovali v našem dubnovém čísle našich novin na vlastní oči, který jsme vydali 700 tisíc a v rámci novin je inzerát, zdarma jsme ho tam dali, právě na vysílání svobodného rádia. Takže 700 tisíc kusů, to jsou ty dubnové noviny na vlastní oči, které byly distribuovány, distribuje našimi členy. Květnové číslo na vlastní oči, to vydáme v nákladu 3 miliony kusů, tak to půjde už přímo do schránek. Ano, já vím jenom, že prostě já jsem byla už při minulých volbách, jsem upozorňovala nějakého koordinátora, co jste tam měli, prostě aby se to nějak udělalo, aby lidé, kteří tam chodí a kteří ještě neví jo, že je svobodné rádio, takže aby to poslouchali. Určitě ano. A před těma volbama? No, určitě ano, ale podívejte se. Tématem finální fáze kampaně předvolební není svobodné rádio. Jo, to prosím o pochopení. Vím, tématem ale... jsou evropská témata a jedná se o to, že ty občané, které chceme oslovit a vysvětlit mi náš program,
Tak my upřímně nechceme vysvětlovat Svobodné rádio, ale náš program pro volby do Evropského parlamentu. A ten občan, a to my jsme s Vladimírem přátelé a spolupracujeme, to není špatného. Protože já vám řeknu proč. Já jsem v marketingu pohybuju 20 let. Občan, který jde z práce, tak má opravdu plnou hlavu svých starostí. Jo, má rodinu, práci, všechno. A je schopný zachytit určité množství informací. Víc už si pamatovat nebude, protože má celou řadu, všichni nežijou politikou. To znamená, naším úkolem je v té tvrdé konkurenci jiných politických stran, které mají jiný program než my, pokud možno vysvětlit důvod, proč jsou ty volby důležité a proč by měly jít k volbám. A to opravdu není poslech Svobodného rádia. Jo, jako to znamená, jsou to naše programové body a my potřebujeme, aby si ten občan zapamatoval, kdyby dva programové body, co se děje, kdyby to byla kvalita potravin, o tom je ta naše petice, že, o kterou teďka sbíráme na stáncích, to je důležité, abychom tady jedli kvalitní potraviny, protože za to bojujeme, aby nám to Evropská unie nediktovala, a samozřejmě ty další témata. To znamená, není to nic proti Svobodnému rádiu. My Svobodné rádio vždycky na Facebooku předtím, než já přijdu, tak je vždycky na Facebooku SPD upoutávka, aby si lidi poslouchali, bylo to tam i dneska. Dali jsme do 700 tisíc novin dubnového čísla inzerát, takže my spolupracujeme, je to v pohodě, ale při tom osobním kontaktu na našich petičních stáncích a našich stáncích opravdu není tématem. Prosím o pochopení, lidi poslouchejte Svobodné rádio. Tématem je vysvětlit, když ten člověk se zastaví na stánku na minutu ten občan, nebo třeba na 10 sekund jenom, a většina si přebírá jenom za chůze noviny naše nebo letáky a navíc ti lidi už nemají ani náladu a čas, tak opravdu není prostor říkat poslouchejte Svobodné rádio. To je otázkou třeba po volební kampani, tak to tam můžeme přidat, ale teď jsme úplně ve finální horké fázi. Není to nic proti Svobodnému rádiu, my jsme přátelé s Vladimírem, jo? Naopak my podporujeme Svobodné rádio, ale vemte ty občany, jakou mají kapacitu, když jdou z práce, kolik mají starostí a my na to sdělení toho programu máme třeba 20 sekund. Jasně. Jo? Takže to... Ne. Ale myslíte to dobře, já s váma souhlasím jinak, ale ale víte, jak to myslím, jo, pro nás je důležitý, myslím, pro nás všechny vlastně vlastence. Děkuji, že jste nás chtěli podpořit, my máme podporu a přeji hezký večer. Já se omlouvám, ale musíme vzít další, protože toho je strašně moc a nemáme tady čas na, opravdu nemáme čas na dlouhé hovory. Dobrý večer, pánové vlastenci. Dotaz na pana Okamuru. Kdyby dostal 15 minut v ČT1 v hlavním vysílacím čase a živě, co by rád sdělil občanům, aby je dostal na svou stranu? Kdo nejvíc pije krev v parlamentu SPD? Díky, Michal z Brna, a držím pěstí SPD. No tak to je komplikovaný dotaz, který nemám promyšlený, ale tak jestli mluvíme o volbách do Evropského parlamentu, tak my máme prostě cirka 15-bodový program, tak bych asi jednoduše vysvětlil ty klíčové body. To znamená, mluvil bych o tom, co tady jíme a proč to musíme jíst. Rozebral bych právě, jakým způsobem třeba se tady řeší exekuce, dluhové pasti, mluvil bych o zdravotní péči, která není dostupná dostatečně, mluvil bych o důchodech a invalidních důchodech, kde na to vzít peníze, už jsem o tom tady mluvil mnohokrát, jak to přeskupit a proč tomu tak není. To znamená, mluvil bych o těch věcech, které se týkají každodenních obyčejných lidí, to znamená, mluvil bych o bezpečnosti, mluvil bych o spravedlnosti, mluvil bych o zdravotní péči. Jo, jako to prostě, to jsou ty hlavní témata, které bychom si měli říct, a které každodenně nás tady ovlivňují i životy našich dětí a rodin. Tak dobrý večer, další telefonát. Dobrý večer, tady Daniel Pirkl, Pardubice. Já bych měl na pana Okamuru takový asi trochu hloupý dotaz. Říkal jste, že byste rád vrátil fungování Evropské unie před Lisabonskou smlouvu a nejlíp ještě před Maastricht. A mě by zajímalo, když se schvalovala Lisabonská smlouva, tak pokud vím, tak v jednu chvíli celá Evropská unie čekala na to, jestli ji podepíše nebo nepodepíše Václav Klaus, který nakonec schválil, ale vyměnil si jakousi výjimku. Dostal na to písemný slib a ta výjimka do dneška schválená není. Já nevím, jak to funguje v politice, ale já jsem zvyklý na to, že když se s kamarádem domluvím, že já mu spravím počítač a on mě spraví čerpadlo a on se na mě vybodne, tak já se na něj vybodnu taky. Takže by mě zajímalo, co nám brání, kromě nedostatku politické vůle, prostě říct, že jelikož náš partner neplní písemné závazky, tak je odmítáme plně taky. Tak já teďka nevím, děkuji za ten dotaz. Já teďka nevím, zdali u té výjimky, o které hovoříte, zdali byla taky ta sankce za to, když ji Evropská unie nedodrží. A to je právě ten problém, že tam žádná sankce nebyla.
To znamená, v tomto ohledu samozřejmě to bylo domluveno velmi nedokonalé. A co si budeme říkat? Jednu z hlavních vin nenesou jenom tehdejší vlády, bylo to i ODS. Ale jedním z těch hlavních lidí třeba je taky náš vyjednavač Telička, který je europoslancem za hnutí ANO. A opravdu to je další věc, co tady předvádí Andrej Babiš, že člověka, který vyjednal takhle katastrofální prostě dohody, tak v podstatě ho ještě udělá europoslancem. Jo? To znamená, tak to prostě je, ale v současné době je ta situace taková, jako říkám. My musíme uspět ve volbách do Evropského parlamentu, naše vlastenecká frakce, a jediné místo, kde můžeme změnit současnou Evropu, je Evropský parlament. To je jediné místo. A opravdu se musím důrazně ohradit proti dezinformaci pana VK, který ho vůbec neznám a vůbec nevím, kdo to je, z Aeronetu, který vyzývá na Aeronetu občany, aby nechodili k volbám. No to je přímo to je opravdu přímo sluníčkářská. Aspoň víme, kdo ho platí. No opravdu to je teda neuvěřitelný. Jo, on říká, kdo nemá rád Evropskou unii, tak ať nechodí k volbám. No tak to je normálně záškodnická činnost. On, tak to se na mě nezlobte, ale to je stejné, jako kdyby jsme nebyli spokojeni se současnými politickými stranami v České republice. A nabádal někdo občany, jako, tak teda jako nechoďte k volbám do poslanecké sněmovny, když nemáte rád současné politiky. No tak tomu snad může uvěřit jenom největší hlupák. Přeci naopak je potřeba kandidovat do poslanecké sněmovny, abychom tam prosazovali ten jiný program. To znamená, jestli někdo vyzývá, hraje si na vlastence a vyzývá vlastence, aby nechodili k volbám, pakliže nesouhlasí se současnou politikou Evropské unie, aby nevolili vlastenecké strany, no tak za to musí být argument jenom pro hlupáky, protože to se teda na mě nezlobte, ale jestli na tohle to, jestli někdo skočí, no tak to snad je úplný vrchol. Přeci jediná možnost je naopak přijít k volbám a je to jediné místo v Evropě, ten Evropský parlament, kde můžeme provést změny a naopak je potřeba tam obsadit co nejvíce pozicí. Takže to jenom jako, omlouvám se, že jsem si to teďka vzpomněl na tuhletu argumentaci Aeronetu a nějakého pana VK. No, jestli opravdu to rozum zůstává stát, že jestli někdo, kdo si hraje na vlastence, nabádá takto lidi úplně k opačnému postupu, to znamená, aby ty dosavadní probruselské strany tam získali většinu, no tak to snad jako není možný a na pětle. To je jasný, aspoň vidět, je zakonkvá. No, no to je šílený, prosím. Děkujeme, mějte se hezky, naschle. Dobře, naschanou. Tak já tady mám jenom poznámku, že ten kandidát se jmenoval Artyom Koryagin. Ano, je to tak, je to tak, tento člověk, a nejenom on tam bylo více kandidátů. Jako ty, ale já jsem mluvil o tom Artyom. Ano, ty tam narušovali tu demonstraci, no, jako KSČM, to je fakt opravdu hrozný chování. Zdravím, pánové, otázka na pana Okamuru. Pokud by získali s Marine Le Pen v EU sílu, jak by chtěli zlikvidovat vliv toho parchanta Soroše? Pěkný večer, ptá se Fanda. Prosím vás, nejenom s Marine Le Pen, já bych jenom připomenul, že Marine Le Pen, její strana, Národní sdružení, už před 5 lety vyhrálo volby do Evropského parlamentu ve Francii. Jo, oni je vyhráli už před 5 lety, pozor, jo, to je potřeba si uvědomit, ale právě přesto, že vyhráli ty volby, tak tenkrát na ně díky tomu vítězství se na ně soustředili všichni sluníčkářské strany a samozřejmě začali nálepkovat. To znamená, není to jenom Marin, připomenu, že s námi je Matteo Salvini a další z italské legy. A je to jednoduché, protože v okamžiku, že získáme hlavní sílu a vliv v Evropské komisi, no tak hlavně utneme tyhle ty politické neziskovky. To je součástí našeho politického programu, zrušit jakékoliv financování politických neziskových organizací, to je jedna věc z veřejných zdrojů. A druhá věc je, abych správně dořekl, ten náš návrh, který mimochodem už se jal, už ho taky realizuje, není to jenom náš návrh, ale realizuje ho i Viktor Orbán v Maďarsku, že všechny neziskové organizace, které mají nějaký příjem, my to navrhujeme od 20 000 euro více, to znamená přes 500 000 ročně, kdo má příjem ze zahraničí, odkudkoliv, tak by musel sám sebe označit ta neziskovka, že je neziskovkou financovanou ze zahraničí a podléhala by kontrole Nejvyššího kontrolního úřadu. To znamená, aby bylo od začátku jasné, odkud výtrvané, to znamená, že jsou financováni ze zahraničí, aby byly pod veřejnou kontrolou. A to vám garantuju, že to jim bude hodně vadit a samozřejmě s tím budou mít obrovský problém. To znamená, dal jsem vám konkrétní návrhy, ostatně tenhle ten návrh už realizuje částečně Viktor Orbán v Maďarsku a mimochodem je to po vzoru zákona, který platí ve Spojených státech, v Rusku a v Izraeli.
V těchto třech zemích to platí a první s tím začali ale Američani s tím zákonem. V roku 1938. Přesně, Američani už ho mají téměř 100 let tento zákon. No a vidíte, jak to tam je. To znamená, kdo chce dělat nějakou politickou činnost neziskovek, ať si dělá, ale transparentně. A všichni ví, odkud výtrvané. Tak, a kým je placen. Teď už můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Luboš. Prosím vás, já zdravím našeho hosta v rádiu a chtěl bych se ho zeptat, omlouvám se, kde přišel na to, že pan VK někomu říká, že nemá chodit k volbám. On naopak říká, choďte k volbám, protože... Pane Luboši, já vás musím přerušit. Ne, ne, já vám pane... to odpovím. Já sám jsem tu nahrávku slyšel. Ne, podívejte se i na můj Facebook. Sám jsem tu nahrávku slyšel a zveřejnil jsem ji na Facebooku, protože kolovala po Facebooku, kdy on na dotaz posluchačky, tento pán, kterého neznám, ale který nás tady opakovaně pomlouvá, ale že je o SPD, tak na dotaz posluchačky v nějakém pořadu, nevím jakém, tak odpovídá, že on jako odpůrce Evropské unie nebo něco takového říká, tak on říká, že on k volbám nepůjde. A ta posluchačka se ptá, aha, jako něco v tom smyslu říká, takže vy doporučujete nechodit k volbám do Evropského parlamentu. Takže toto nahrávka je zveřejněná dávno, já jsem ji dokonce zveřejnil i na Facebooku, protože mě byla přeposlána, že jako lidé si to poslechli, je to asi 2 měsíce, co jsem jí zveřejnil, takže určitě ji někde na internetu najdete. Takže já nevím, já toho pána neznám, já jsem nikdy tyhle věci nesledoval, ale v okamžiku, že někdo plácá nesmysly, jako nezlobte se na mě, a přímo, dá se říct, kooperuje s těmito probruselskými stranami, těmito nesmyslnými vyjádřeními a schválně vlastně v podstatě se snaží odradit voliče od toho, aby přišli k volbám, no tak nezlobte se na mě ještě tímto primitivním argumentem, no tak to opravdu se musím vyjádřit, protože přeci já nejsem v politice od toho, abychom nechodili k volbám, abychom nedělali změny, aby situace zůstala taková, jaká je. Ale jako předseda prostě největší vlastenecké strany musím jasně říct, že naopak je potřeba přijít k volbám a vyměnit ty politiky, kteří tam jsou. Jak to jinak chcete udělat? Tím, že nepřijdete k volbám? No tak to snad už je argumentace úplně pro mateřskou školu. Přeci jedinou možností je přijít k volbám a vyměnit ty probruselský politiky za vlastenecký politiky. Teď já nevím, jestli si to zasluhuje nějak. A jestli si někdo myslí, že tu změnu dosáhneme tím, že nepůjdeme k volbám, tak je prostě hloupej a je mi úplně jedno, jestli je to nějaký pan VK nebo nikdo jiný. Ale teď je to přeci anonym, který ho nikdo nezná, no, nevíme, přesně, co je za ním. A nemá smysl a co se týče pana Luboše, tak ten je známý tím, že nemá rád SPD a jak může, tak se do něj trefí. Já no, si musím odsat myslím, že jsem to, já myslím, že jsem to, ale já jsem jenom to ale vysvětlil úplně jasně. Pro pana Luboše. Teď musíme vyměnit ty lidi přeci v tom Evropském parlamentu snad, ne? Já to od pana VK, mi to poslali naši lidi, naši posluchači mi to poslali sestřih, já to slyšel taky. No, já ještě řeknu jednu větu, já vím, že posluchačům je to jasný, ale vlastně pan VK říká, díky tomu, že nepůjdeme k volbám, nechoďte k volbám a nechme v Evropském parlamentu vlastně stávající složení, jehož výsledkem je Merklová, Juncker a Macron, mimo jiné. Jako politicky, když to zjednoduším. A migrace. A migrace, islamizace a vlastně islamizace, všechny pravomoce do Bruselu. No tak jediná přesně možnost je, teď víte, že na základě výsledku Evropského parlamentu se pak volí Evropská komise a evropský komisaři. Já myslím, že to snad víte, to už jste tady snad už na rádiu probírali. Jo, takže právě proto to složení Evropského parlamentu je přece klíčové. Tak já nevím, jak to vám říká, jestli někdo říká, že když jsme vlastenci nemáme chodit k volbám, no tak je to blázen. To je prostě. A nebo normálně zaplacený opačnou stranou. Přesně tak. Přeci to prostě není možný. Zaplacený. Ale ještě takhle hloupý argumenty. Přeci je potřeba ty lidi vyměnit a dát tam vlastenci místo těch eurofederalistů, jak jinak to chcete provést. Tak další otázku mám. Tady SMS-kou. Dobrý den, pane Kapale, a zdravím vašeho hosta, pana Okamuru. Chtěl bych se pana Okamury zeptat na akci konanou 25.4. na Václaváku. Konkrétně, z jakého důvodu museli strany a hnutí, které přišly Ortel a tuto akci podpořit, sundat své vlajky zhruba v době, kdy jste začal na pódiu hovořit? Obcházeli je vaši pořadatelé a nutili je jejich vlajky odstranit. Netýkalo se to samozřejmě českých a zemských vlajek. Díky za odpověď, Jirka. Prosím vás, já opravdu nevím, já jsem tento pokyn nedával, takže já opravdu nevím. Já na to nemůžu vůbec odpovědět. Já jsem rád za každého vlastence, který tam přišel a jsme rádi a jenom bych chtěl poprosit
vlastence, vlastenecky smýšlející občany, kteří nejsou jinak třeba voliči SPD, znova zopakuju tu svoji výzvu z úvodu. Prosím, zahoďme za hlavu nějaké antipatie, protože Evropský parlament je trošku jiný typ voleb než do České poslanecké sněmovny. Prostě je tady jediná evropská vlastenecká frakce a víte, že my musíme s Matem Salvínem, s Marin a se všema, prostě máme jediný šanci získat prostě jasný hlas v Evropském parlamentu, takže je potřeba každý hlas. Takže vás prosím o podporu, ať máte Okamuru rádi nebo ne, protože přeci vaším nepřítelem není Okamura SPD v případě voleb do Evropského parlamentu. Naším nepřítelem jsou přeci ty probruselské strany, nebo protivníkem bych řekl, ne snad nepřítelem, ale protivníkem, naším soupeřem bych řekl. Jo? To znamená, tady je potřeba se samozřejmě spojit a já za to nemůžu, že třeba některé vlastenecké strany v České republice nemají takovou podporu, nebo si nevybral Matteo Salvini a Marine Le Pen, to já za to nemůžu. Ale prostě realita je taková, že tato frakce prokazatelně v tom velkém složení těch evropských vlasteneckých stran je schopná jediná proniknout, no ta už je teda v Evropě, už jsme v Evropském parlamentu jako ta frakce, my ne, jako co se týče naši europoslanci, že SPD ještě neexistoval v té době, ale ta frakce už tam je, že jo, i toto volební období, byť v tuto chvíli je tou nejslabší frakcí, ale za těch 5 let vidíte, jak se to změnilo, teď to má být dokonce druhá nejsilnější frakce, tak jsem vás chtěl poprosit, abychom zatáhli za jeden pro vás. Tak Pepo, můžete hovořit. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení posluchači Svobodného rádia. Zdravím vážení hosty ve studiu Svobodného rádia. Zdravím i našeho předsedu a prostě to je srdce. A jak to teď řekl Tomáši, prostě. Nejde přece o nějakého Tomáše. Jde o program SPD. A lidi, kurňa, uvědomte si to, že tady jsme řešili před chvilkou, před malou chvilinkou pana Pepo, Véka. Prosím vás, máte nějaký dotaz na tom já? Mám. Tak prosím s dotazem. Děkuju za čtvrtek a vážím si z celého srdce Tomia Okamury. Děkujem. Tak děkuju moc, jinak bych v této souvislosti odpověděl. Já jsem někde na internetu zaznamenal dotaz, proč na tom pódiu prý nedostali prostor i představitelé nějakých jiných vlastenských českých stran. Prosím vás, to nebylo možné, ale ne kvůli Okamurovi a SPD. To byl totiž oficiální mítink té naší vlastenecké frakce Evropa národů a svobody. Jo. A musím říct, že že právě proto v podstatě tam mohli vystoupit i podle těch pravidel, co má ta evropská frakce, jako v čele s Marine Le Pen, Matem Salvini a podobně, pouze členské strany té evropské frakce. Proto tam byly podle pravidel Evropského parlamentu, protože tam byly příspěvek té naší frakce, jo, ta nám přispěla na tu akci, takže proto tam musely být i ty vlajky té frakce, jestli jste si všimli, museli být za náma loga všech členských stran, protože to právě dohlíží na to Evropský parlament, zdali ty finance, které má ta frakce k dispozici, jako parlamentní strany české, dostávají státní příspěvek. Tak to je pod přísnou kontrolou. To znamená, tam nešlo ani pozvat jakékoliv jiné strany, které nejsou členy té frakce. Jo, jinak by byl problém s tím příspěvkem. Přesně jo, tak. Jo, a to znamená, to jsem chtěl na vysvětlenou, že to není z toho důvodu, že by Okamura nebo SPD řeklo, nesmí tam vystoupit ten či onen, který tady v Čechách má nějakou malou vlasteneckou stranu. To je prostě, to byl mezinárodní meeting naší evropské parlamentní frakce a ten má pravidla dané podmínkami Evropského parlamentu, jo, prosím, nesměšujme Evropský parlament s Bruselem, jo, Evropský parlament byl ještě před diktátem Bruselu, jo, jenom to jsem zapomněl poznamenat, lidi to směšujou, takže i ten argument tady nějakého pana VK, že když jste proti Bruselu, nepochoďte k volbám, ten úplně pomotal, úplně jako hlouposti. Protože přeci před Lisabonskou smlouvou a diktátem Bruselu už existoval Evropský parlament, takže co tady vykládá, jako to s tím nemá nic společného. To znamená, Evropský parlament na základě výsledku voleb, ten může potom změnit to fungování té Evropy, že jo? Jo, to znamená tak. Ale chci jenom říct, že to je ten důvod, jo, jenom abych to vysvětlil, protože vím, že nás poslouchají třeba příznivci těch menších vlasteneckých stran, že nás často poslouchají, nebo těch malých, nebo těch neparlamentí, nevím, jak to říct. Já si vážím i těch příznivců těchto stran, samozřejmě nic proti tím nemám. Naopak je to, ale musíme se právě trošku spojit v klíčových okamžicích. Takže ono to nešlo ani dát ten prostor. Nešlo, protože to nepovolují ty pravidla té naší evropské vlastenecké frakce a nemá smysl to vyčítat Matteo Salvinimu a Marine Le Pen. Je to pod jejich rozlišovací schopnost a za druhé ten meeting byl prostě perfektní a byl ve skvělé atmosféře. No.
Mám tady další otázku. Dobrý večer, jsem si jistý, že každému jednou dojde, co pro nás děláte. Zatím je klid před bouří. Dříve či později to i sluníčkáři pochopí. Nemyslíte? Svobodné rádio u nás a Infovojna na Slovensku jsou nejupřímnější rádi a díky vám věřím, že dobro zvítězí. Děkuji Tomio za odvahu a trpělivost a vám, pane Kapale, že jste takový, jaký jste, píše Milan z Ostravy. Děkuji za podporu a jak říkám, jdeme dopředu, zvládneme to. Vidíte, že se nám daří postupně budovat přes dílčí problémy, určitou stranu pořád posilovat. Mimochodem, nechci o tom mluvit, ale je to velké memento, že podívejte se, jak dopadl poslanec Lubomír Volný. Podívejte se, že došlo na moje slova během měsíce dvou. Jako, k čemu to vede? Jo, k čemu to vede? My máme podporu Matea, Marin, jdeme s pozitivním programem v plné síle do klíčových voleb a tady někdo prostě, jako už ani pes neštěkne. Přesně tak. Jo, jo, a jenom to prostě rozmělňuje hlasy. Cílem bylo jenom rozmělňovat hlasy a oslabit SPD, což se ovšem vůbec nepovedlo, pochopitelně. Tak dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, zde Petek z Podolí. Zdravím vás, rodinu Svobodného rádia a váženého hosta, pana Okamoru. Nedávno zde byl pan Petr Hampel a měl zajímavou myšlenku ohledně zákonu FARA, kdy tam navrhuje přiložit ještě dva body. Bod 2, jakmile jakákoliv nezisková organizace se začne projevovat politicky, okamžitě jí sebrat příspěvky. A třetí bod, jakási forma lustračního zákona, která by znemožnila na dobu 20 let účast ve veřejném životě v politickém lidí, kteří se angažovali v neziskovkách. Já budu poslouchat jenom malinkou ještě glosičku, pane Kapale, prosím pěkně, když tak potom řekněte panu Okamorovi heslo na Xera a jestli se můžete, pane Kapale, trošku zesílit, jste zvukově nevyrovnán. Děkuji za hezký pořád a odberhám se poslouchat. Děkuji, dobrou noc. Dobrou noc. Děkuju. Tak samozřejmě Petr Hampla si velmi vážím, jsme přátelé, takže to je samozřejmě člověk, který odvádí obrovskou práci nad rámec, má zaměstnání, prostě potřebuje se živit přesto prostě aktivisticky, v dobrém slova smyslu, prostě pořád něco píše, říká to, takže to je fajn. Já bych jenom k tomu návrhu dodal, jo, on je to trošku jinak, protože už každá nezisková organizace, když vzniká, tak jestli si mám správné informace, tak by tam měla uvést, co je vlastně cílem, jo, nebo za jakým účelem třeba vzniká. Takže ono se celkem dá právě u té neziskové organizace už odhadnout už v úvodu, co je vlastně záměrem té činnosti. Jo? Takže přesně víme, jestli někdo má v činnosti s péči o starý lidi, což je samozřejmě potřeba, péči o nějaké nezaopatřené děti, což určitě my podporujeme s takovými neziskovými organizacemi, myslím, nikdo nemá problém, když budou mít transparentní hospodaření, ale stále platí náš návrh a bohužel to ostatní strany v parlamentu odmítly tento náš návrh, o tom už se teda hlasovalo, aby neziskové organizace, které mají jakýkoliv příjem z veřejných peněz, jakékoliv neziskové organizace podléhaly kontrole Nejvyššího kontrolního úřadu. Jo, aby nad nima vyšel ten Damoklův meč. A to je zajímavé, že takzvané ty právě tyhle ty politické neziskovky těch sluníčkářů, které jakoby bojují za transparentnost, tak naopak proti tomu to bojovali. Protože by se teďka poznal, odkud jsou financovaný a jak. To jsou ty paradoxy, jo, a tohle podporují Piráti mimochodem právě tyhle ty politické neziskovky. Přitom oni mluví o transparentnosti a sami nechtějí být transparentní. No to je neuvěřitelné, co se tady předvádí. A já jsem chtěl říct, ale to je prostě jenom mnoha z mozaiky, co já vidím ve sněmovně. Tady by toho bylo potřeba tolik změnit. Ale kdybychom byli ve vládě, pojďte se, jak to funguje, když je vlastenec ve vládě u rakouských svobodných, anebo v Itálii Matea Salviniho. Změny jsou hned, všechno jde, když se chce, a je k tomu dostatečný politický mandát. Ale k těm neziskovkám, Petr Hampel to bere příliš pozdě. Jako proč, až se projeví politicky? Jakákoliv neziskovka, která má v preambuli, že chce vyvíjet prostě politickou činnost, tak prostě my SPD říkáme nulové financování, žádné financování z veřejných peněz jakýkoliv politických neziskovek. Od začátku úplně. Od začátku.
Jo, takže, politických neziskovek. Takže jak má ve statusu něco jiného, než péčil třeba o děti nebo nějaké jiné věci, jak tam má nějakou politiku, to znamená, já řeknu jednoduše, jak tam má napsáno gender, multikulturalismus, imigraci, já nevím, pozitivní diskriminaci, národnostní menšiny a podobně, tak je to prostě politická nezisková organizace, to znamená politika rovná se správa věcí veřejných. A abych to přeložil, to slovo, tak jak, je, jak, jak má být vnímáno, není to politika, že dělá politickou stranu, jo? Správa věcí veřejných. V okamžiku, že se má věnovat správě věcí veřejných, tak je to v podstatě náplň práce politické strany, no a to už je potom politická neziskovka. Takže my jsme pro zastavení jakéhokoliv financování od začátku těchto politických neziskových organizací. Tak další SMS, přeji pěkný večer. Viděla jsem v diskusi ve Štětí, velice inteligentní pan David se jakoby ocitl mezi slepicemi. Jedné i výrazně agresivní. Myslím si, že si tady mohu dovolit i trochu hodnocení vzhledem k celoživotní profesi. Zdraví psycholožka Jana ze Severní Moravy. Tak, já myslím, že se bohužel potvrzuje. Zajímavý je, že já jsem paní Konečnou, nikdy jsem s ní do té doby nemluvil, nikdy jsem ji za 5 let ani vlastně nezaregistroval. A až teďka před volbami skutečně mě zaujalo ta debata ve Štětí. Mě o tom informovali pan doktor David, náš lídr, že takhle sprostě mluvící ženu prej snad ještě nezažil a že dokonce i člen KSČM, vlastně, který to moderoval pan Bureš, tak musel svoji vlastní lídrně okřikovat, aby mluvila slušně prý. No to opravdu, jako zvlášť u žen mi to tak, mně se ta sprostá slova nelíbí celkově. Jo, já je nepoužívám v podstatě, ale skutečně jako si myslím, že to je dost neadekvátní. Telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Slyšíme se, povídejte. Dobrý večer, tak já vás Tak velice špatně vás slyšíme, vypadává vám telefon. Ostatním to nedělalo. Aha, aha. Jo, teď už je to slyšet. Teď už je to lepší. Asi Takže vás zdravím a už je trochu lepší. Ne, vypadává to. Vypadáváme. Mm-hmm. Nevadí, tak a to dobře, na skle. No, opravdu se omlouvám, my jsme slyšeli každý druhý slovo. Já jsem vůbec nerozuměl dotazu. Tady máme další SMS. Dobrý večer, pane Kapala, pane Okamura. Ta rezoluce platí jen pro evropské občany afrického původu. My jsme neříkali nic jiného. Ta, co pro ní hlasovali, přece jsme neříkali nic jiného. Jinak mě mrzí... A jaká rezoluce? Nebo ta o těch černoších. Jasně. Jinak mě mrzí, že KSČM a SPD spolu netáhnou za jeden pro vás. Jiří Noliberg podepsán. Víte, ta frakce, ke které se hlásí SPD, nikdy v EU nepodpořila zájmy České republiky. Naopak, netuším, jestli k této frakci patří AFD, ti zazvojují proti Benešovým dekretům. Tak jestli dovolíš, já bych já tady řekl panu Jiřímu, co se týče AFD, tak tady minulý pátek byl pan Zdeněk Chytra, který pro FPD nebo AFD pracuje. A vůbec AFD nemá v programu a neusiluje o zrušení Benešových dekretů. To prohlásil jenom jeden člověk, který je takzvaná neřízená střela z AFD, a i když teda je na poměrně vysoké pozici, ale jinak AFD vůbec Benešovy dekrety neřeší. Takže to jenom k tomu. Tak a já vám odpovím, je vidět, vážený pane posluchači, že to je argument právě paní Koneční, který se snaží vymlouvat. Já už jsem ho slyšel totiž. Jo, respektive mi to předalo monitoringu na naše tiskové oddělení. Není to pravda, že se týká pouze občanů Evropy afrického původu. Není to pravda a přesně to její lež vyargumentoval náš poslanec, pan doktor Hrnčíš, který s ní byl v televizi Nova a přečetl jí tu větu z toho usnesení. Takže já vám ji přečtu ještě jednou. Evropský parlament, cituji, žádá komisi, Evropskou komisi a členské státy, aby s ohledem na stávající právní předpisy a postupy zajistili bezpečné a legální cesty pro přistěhovalce uprchlíka žadatele o azyl, který chtějí vstoupit do EU. Pro toto hlasovala paní Konečná.
Takže a ona se snaží vymlouvat, já už jsem tu její výmluvu už slyšel, právě mi to vyskočilo v monitoringu, naše tiskové oddělení mi to nechalo připravit, že jsem se zajímal podrobněji, protože když mi jedno takhle napadal živě, tak samozřejmě si to nechám připravit černé na bílém a neplácám nesmysly. Proto i tady do vysílání jsem si to vzal, tady Vladimír to vidí, že mám ten citát přímo v ruce. Pro co hlasovala paní Konečná? A byla to, a týkalo se to rezoluce občanů, teda lidí afrického původu, jako Afričanů. Ale v každé rezoluci, kterou v současné době předkládá Evropská komise, tato věta je obsažená o umožnění příchodzích migrantů. A já vám říkám, že to je nepřijatelná věta. Proto nehlasovali. Někteří, jako třeba z naší frakce, proto nehlasovali. Protože hnedka všichni věděli. Jo? A když už jste se na to ptal, takže KSČM podpořilo migraci z Afriky, tato věta tam je černé na bílém, je to tuším článek 13, dokonce ji ho ocitoval, přesně to pan doktor Hrnčíš Milaní připravil v tom vysílání, paní Konečná jenom mlčela a měla ten argument zoufale, že prý to není závazné, no tak proč pro to ale hlasuje, že jo, je závazné finálně, že to vytváří právní rámec takzvaný a na základě toho se pak dělá legislativa. No a jenom vám zopakuju, když jste se ptala, kdo pro tuto migraci těch Afričanů do Evropy minulý měsíc ještě v dubnu v Evropském parlamentu hlasoval. Byla to Martina Dlabajová hnutí, ano, Dita Charanzová, ano, Petr Ježek, ano, Pavel Trička, ano, Jan Keller ČSSD, Miroslav Poche ČSSD, Olga Sehnalová ČSSD, Jaromír Kohlíček KSČM, Kateřina Konečná KSČM, Jiří Maštálka KSČM, Luděk Niedermayer TOP 09, Stanislav Polčák TOP 09, Jiří Pospíšil TOP 09, Jaromír Štětina TOP 09, Michal Šojdová KDU ČSL, Pavel Svoboda KDU ČSL a Tomáš Zechovský KDU ČSL. Mám to tady černé na bílém, je to z českého překladu, přesně toho unijního dokumentu, nemá smysl se vymlouvat. Paní Konečná, poslanci KDU a kandidát KSČM by radši byli lépe, kdyby si to uznali a omluvili se. Jo, ale oni nadále tvrdí, že to není pravda, protože prostě pro to hlasovali. Takže to je ten problém této záležitosti, proto jsem si to já jsem předpokládal, že na to přijde, proto jsem se tady přinesl dokonce vytištěné, aby náhodou nešlo k nějakému nedorozumění. Doplním. V dalším textu se vyjmenovává přes 30 bodů, které mají právo ty Afričané oproti domorodcům, tedy Evropanům, například, a to je nepředstavitelné, že když půjdou jejich děti do školy, tak mu nesmí mít nižší známky než bílá většina, protože by to byla diskriminace, ale není tam ani jediná zmínka, že musí umět řeč té, které země. Takových tam je moc. A teď jsem chtěl říct ještě k té vaší dotázce, prý jak naši kolegové z frakce hlasovali, jestli hlasovali pro Českou republiku. A my nejsme v Evropském parlamentu SPD, tak bych byl nerád, aby nám někdo dával zoufale za vinu, co se snaží právě paní Konečná ještě argumentovat už zoufale Matejem Salvinim a podobně. Ale jsou to vlastenecké strany. Oni přeci hlasují pro své zájmy, ale to, co nás spojuje, je, že chceme změnit Evropu na spolupráci suverénních zemí bez diktátu Bruselu. Nechceme tady migraci, islamizaci a nechceme multikulturní tady a prosazujeme přímou demokracii, ale oni nikdy nehlasovali. Vy jste se ptali, jak hlasovali pro Českou republiku. Já vám odpovím jinak. Oni ale nikdy nehlasovali proti České republice. To je jedna věc. A na rozdíl od paní Konečné a KSČM a těchto dalších, kteří otevřeně hlasovali ještě minulý měsíc pro migranty do Evropy. To je přímo poškozuje zájmy České republiky, takže doufám, že jsem vám už odpověděl a doufám, že tato otázka je jasná. Jako, takže to je prostě zcela nepřijatelné, až budeme my teďka v Evropském parlamentu a doufám, že tam budeme mít více zástupců, no tak samozřejmě už budeme přesně v plénu prosazovat náš volební program. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pan Katole, tady je Ivana Kaninghemová. Já zdravím vás, zdravím pana Okamuru. A já, jak vás tak poslouchám, a musím říct, že já jsem si vyposlechla i pana VK o tom, co v pátek vypovídal. A on už ani nejde potom, nechoďte k volbám, on přímo dehonestuje SPD, opíral se do té demonstrace a řekl, že SPD přímo ničí lidi, kteří tam přijedou tím, že vydá příkaz, že jim nevadí, že budou omezovat ty lidi, kteří tam dělají hluk a tak dále. Prostě, že vlastně SPD, protože chce získat větší popularitu a když tam bude prostě bordel, tak vlastně se to dozví všichni, protože to bude na YouTube. Takže tímto způsobem SPD devastuje svoje voliče jenom kvůli tomu, aby získala víc shlédnutí na YouTube.
To je první věc, kterou chci říct. Druhá věc, že se tam vyjadřoval o nejmenovaném rádiu, které jehož moderátor, jak si... Já to znám, já to slyšel. Katastrofa. Tak jenom tohle jsem chtěla upřesnit a chtěla jsem se zeptat Tomia, nakolik mají ošetřené komise, protože já samozřejmě budu v komisi u evropských voleb, ačkoliv mě překvapilo, že tentokrát mě SPD nevyzvalo a byla jsem zvyklá za ně chodit, nicméně mám stálou pozici prostě v komisi, takže tam určitě budu. Ale chtěla jsem se Tomia zeptat, nakolik mají tohle ošetřené, nakolik mají obsazené ty komise i svými pozorovateli. Tak, děkuju, zdravím a naschranou. Děkuju za ty dotazy, tak já to vezmu telegraficky, abych odpověděl na všechno. Volební komise. Už 2 měsíce vyzývám všechny vedení našich krajských organizací, aby na tom pracovali. Dokonce máme na webu, našem www.sp.cz, nevím teďka přesně, kde to tam je, přihlašte se do komisí, je tam formulář a na základě toho formuláře, kde uvedete, odkud jste, to spadne přímo, to padá do mailu té naší krajské organizace. Vím, že už mnohde máme 100% obsazenost, mnohde ale ne. To znamená samozřejmě, máme ty seznamy těch lidí, co chodí za nás do volební komise i v minulých volbách, s těmi pracujeme, ale trošku jste mě překvapila, že není ta výzva, tak já jsem se na tu výzvu dával opakovaně, ale nevím, jestli mě měla chodit adresně. Já se na to zeptám, jo? Jako tohle si musím poznamenat, protože volební komise jsou opravdu strašně důležitý, protože když tam nemáme svoje lidi, tak opravdu se tam podvádí a počítají to nějak divně a s tím máme opravdu velmi špatné zkušenosti. Teď se vrátím ještě k té demonstraci. No tak tady na tom vidíte typický nesmysl, co tady šíří ten pán z toho Aeronetu. Protože on si asi nevšiml, že na YouTube, na YouTube kanálu mají ty videa sledovanost pár tisíc, ale že naše demonstrace se v přímém přenosu České televize, přenášeli iDnes v přímém přenosu, přenášeli Novinky v přímém přenosu, všechno bylo nasmlouváno předem už, přenášeli světová média, o kterých tam bylo obrovské množství, když se podíváte, tak o tom psali po celém světě. Takže tady se vůbec nejednalo o YouTube. YouTube z těch všech médií, co to přenášeli, má tu nejnižší sledovanost. Takže tady aspoň vidíte úplně flagrantně, co tady se plácejí nějaký nesmysly, jo, jako tady ne, jo, a to je asi opravdu pro nějaké lidi, kteří se nechají volat. On tam řekl doslova, když řekne kvůli sledovanosti YouTube, tak asi nezaregistroval, že to běželo v televizích, jo, a na největších serverech. Takže tady vůbec, jo, YouTube nešlo. Ten člověk nešlo. Je mimo a chce jenom škodit. No a já vám ještě k tomu něco řeknu. To znamená, jestli mi to řekne, protože chtěli mít sledovat na YouTube, která byla shodou okolností zdaleka nejnižší ve srovnání s těma mainstreamovými médiama, který to všechny přenášeli, no tak už na tomhle tom vidíte, že ta argumentace je úplně mimo. Ale a ještě k tomu panu VK, no tak podle mých informací ten Aeroneta VK, že jsou to lidi od BIS, podle mých informací. Já jsem ty informace neformálně získávám jako z různých strán, a přímo je to člověk napojený na BIS. A cílem je vždycky získat důvěru v tom mezivolebním období vlastenců. Oni to dělají chytře, ale už jsme to prohlédli. A těsně před volbami vždycky začnou škodit proti hlavní vlastenecké síle. Ano. Všimněte si, že proti nám jdou, jakoby celý rok mezi volbami jsou v pohodě a vždycky těsně před jakýmikoliv volbami začnou poškozovat SPD. To není poprvé, to už je opakovaně, takže už jsme si toho všimli i my. A už se mi doslechlo, že ten pán, ten nějaký VK, že je napojen na BIS právě proto, aby rozebíral, vlastně rozkládal tu vlasteneckou scénu. A sám právě na základě těchto věcí, ještě že se mě na to ptáte, protože vidíte, jak vám to všechno vyargumentovávám úplně konkrétními věcmi. Třeba to, jak vyzývá k tomu, že se nemá jít k volba, úplně nesmysl. A nebo tady argumentuje nějakou sledovací na YouTube, přitom to je ten nejméně sledovaný mediální kanál, který byl v rámci naší demonstrace. Takže vidíte, jak je to mimo úplně ty argumenty, jak je to mimo a jak to vůbec nemá na nic vliv. Takže samozřejmě, my jsme chtěli klidnou demonstraci, dopadlo to klidně. Jediný, co to tam narušovali, byli ty sluníčkáři a ty byli pacifikováni policií. Ale prostě to jsou úplně hlouposti, protože právě kdyby tam byl zmatek a neklid, tak taková strana je nevolitelná. Je to přesně naopak, protože my naopak ukazujeme silnou stabilní parlamentní stranu, jsme, která se nechá rozhodit nějakými křiklouny a jak říkají vandali paviány. A samozřejmě to, že se snaží někdo z nás udělat vlastně bordel a narušit to, a pak psát, že byl u nás neklid. To je přesně naopak. Přesně naopak neříká nějaký tento anonymní pán.
To by samozřejmě odrazovalo voliče, protože volič se stabilní parlamentní sílu, která má potenciál prosazovat více peněz bezpečí spravedlnosti pro občany. Jo? A ale to je SPD, jako, takže my se nějakými takovými drobnostmi nenecháme rozhodit, ale vidíte, jak je to má, ani nemají logiku argumenty tohoto pána, myslím nějakého toho pana anonymního, kterýho ani nikdo nezná. Já se opravdu nějakým anonymu nebudu ani vyjadřovat, protože já jsem zvyklý říct prostě představit se jménem, jo, a jestli někdo argumentuje, ani známe o tvář, co to je za nesmysl, já vůbec nevím, proč bych se k tomu měl vyjadřovat, no tak buď někdo stojí za svými názory, představí se nám a všichni víme, kdo to je, ale jestli někdo tady říká ze zákulisí nějaký anonym a pomlouvá nás, mě to ani nestojí se k tomu vyjadřovat. Jako ale jestli je chlap, tak přijde. Nepřijde. Jestli je chlap, tak přijde, představí se a postaví se proti mně do přímého přenosu Svobodného rádia. Jo? Jo, jo, takže jestli tento pán chce tady říkat nějaká moudra, jestli si stojí za svými slovy, tímto vyzývám, ať přijde do Svobodného rádia, ať se tady společně v přímém přenosu klidně s tou uděláme videopřenos, aby i vy jste toho pána viděli všichni nějakého VK. Já se nebojím, tak pojďme, ať proti Tomio Okamurovi se nějaký pan VK, ať se přijde do studia, ať ho vidíme, kdo to je, pojďme s toho udělat přímý živý videopřenos, já jsem argumentačně připraven, ty to můžeš, Vladimíre, moderovat, jo, a já jo, jako jo, a jsem proto. A pojďme do té diskuze, ano. Ale jestli tady někdo anonymně vykládá moudra a neumí se nám představit, jako jo, a napadá mě, co je to za sraba? Co je to za chlapa sraba, který se mi neumí postavit očí do očí a nedokáže udělat argumentační demokratický souboj. Jinak už se o tom nebavme, o tom pánovi, protože nějaký anonym ze zákulisí, který tady tlachá nějaký pomluvy a nedokáže se Tomio Okamurovi postavit názorově čelem, proč se tady vlastně o něm bavíme? Co to je za nesmysl nějakej? Studio, jo, co to je za hlouposti? Studio Beta. No. Svobodného rádia je k dispozici. No jasně, i panu VK, ať sem přijde, i video přenos zajistí. A já myslím, že i posluchači Svobodného rádia by rádi viděli, co to je za pána, ať se mi postaví čelem a jde argumentovat. Jenomže Tomio, to by musel mít koule, ty ho nemá. No, protože bychom hnedka věděli, odkud vítrvané. A jak to vlastně, já jsem připraven, já jsem na přímé přenosy zvyklý. Já jsem na přímou diskuzi zvyklý, pojďme si vyargumentovat pro a proti. Taky hnedka bych se tady přímo zeptal, co tady říká ty nesmysly o nás, jako a kde to vzal, jako jo, jako a co z toho, pojďme. A já myslím, že i tady nás tuto chvíli poslouchá jako tisíce posluchačů, koukám tady na graf, neříkejte mi, že byste taky nebyli zvědaví, že byste si to všichni nezapli, ten video přenos. Jako to nám to tady vlastně vykládá ty moudra. Přesně že tak. Jo? Já jsem všemi deseti prav. A já se fakt s anonymama bavit nebudu, ani už nebudu komentovat tady, protože jako, jestli, jako to fakt, co to je za debata, to je jako kdyby mi tady pomlouvali tady Babiš a Pirát a takhle a potom se báli se mnou jít do diskuze do televize. Já bych řekl, ty to je tak smíchu úplně, ne? To byste si taky řekli, co to má znamená. Vlastně, se bojí nebo co? Je to k smíchu, přesně. Jo, to sam není politika. Půjdeme dál, ať to vlastní píše ze Severní Moravy. Zdraví pana Vladimíra a jeho milého hosta Tomia Okamuru. Děkuji Tomio za fantastický meeting. Povedlo se ukázat celému světu, že SPD není sama. Marin, Hert i Tomio stáli na pódiu vedle sebe a byli skvělí. Hodně sil, Tomio, Bůh tě ochraňuje. Děkuju moc. A vidíte, to mi přišlo ještě jenom to zopakovat, mám úplně radost z toho mého nápadu. Prosím vás, vy co třeba posloucháte toho pána VK a voláte mu, tak mu to zavolejte do nějakého toho jeho rádia nebo kde to je. A řekněte mu, bombardujte ho dotazama, přijďte s Tomio Okamurou do přímého přenosu debatovat. Jo, a ještě to natočíme si to všichni. My se nebojíme. Ať víme, kdo jste, řekněte mu to, jako když je tak silný v kramflecích. A když tady říká nějaká moudra o SPD a nějaký nesmysly, tak ať je řekne mě do očí. Ať je řekne mě a v přímém přenosu si to pojďme argumentovat. A jestli ne, tak to nemá smysl poslouchat takovýhle lidi. Že co to má znamenat? Nějaký pomluvy a nesmysly anonymů, jako který se neumí obhájit z očí do očí. Co to je tady? Co to je? Já jsem vůbec překvapený, že vůbec takový něco existuje. Co to má znamenat? Co to je za nesmysly? Já jsem o tom už hovořil kolikrát. No, to je prostě úplně šílený. Tak, vážení přátelé, poslední dotaz, protože už přetahujeme, takže omlouvám se, je toho hrozně moc. Dobrý den, pane Kapole, pane Okamuro. Z mé vlastní zkušenosti a ze zpráv ze zákulisí firmy mohu potvrdit, že stejnou kvalitu má řetězec Lidl. Liší se sice sortiment, ale stejné výrobky jsou stejné kvality. Například uzeniny, síry, sladkosti a pochutiny i ceny jsou plus minus srovnatelné u nás jako v Německu.
mohou se lišit třeba kvůli DPH. Jinak děkuji za hezký pořad. Jiří Bartošík z Brna. Tak já vám taky děkuju a jestli je to poslední dotaz, tak já jsem se tady na závěr trošku musel pousmát, omlouvám si, že jsem se trošku byl, že jsem, tak už je pozdní hodina, tak jsem se chtěl trošku zasmát, jako celé té komické záležitosti, jak se omlouvám, jestli jsem byl trošku moc emotivní, ale beru to, já jsem se pobavil na závěr, jo, vlastně jsem si uvědomil, že už tady opakovaně komentujeme někoho, koho ani neví, který se nám ani dokáže argumentačně přímo postavit, tak to opravdu jsem si uvědomil, že zateče, jak je to vlastně neuvěřitelná situace, co se tady děje. Jako jo, takže já vám přeju krásný večer, děkuju moc za... Nebo jestli tam máš ještě jeden dotaz? Nebo... Tady vám byl poslední dotaz od paní Ludmily. Zdravím vás, prosím pěkně, sdělte mě, zdali republika uživí tolik úředníků a jak zrušit tolik řepky. Je to jed, děkuji Ludmila. No, tak to je ale skvělý dotaz, protože tak to je sice závažný dotaz, takže zase teda zvážím hnedka. Protože, vážení přátelé, já už jsem o tom mluvil párkrát v televizi, že Česká republika se bohužel za Babišovy vlády znutí z ČSSD a minulém volebním období z KDU ČSL nyní z komunisty stala zemí úplně výjimečnou, představte si, kde lidé ve splacení ve státní správě mají statisticky vyšší průměrný plat než lidé v soukromé sféře. Neboli lidé, kteří jsou placeni z daní, tak mají vyšší průměrný plat než ti, kteří je těmi svými daněmi platí. Což je teda neuvěřitelná ekonomická situace, která samozřejmě dříve či později zkrachuje. Protože to musí být přeci logicky naopak, že jo? Jo? Protože to znamená, že vlastně tento rozpočet je neudržitelný. To znamená, je potřeba skutečně odbyrokratizovat státní správu. Protože je skutečně, já to ještě zopakuji, je neuvěřitelné, že za Babišovy vlády z ČSSD, KDU, ČSL, KSČM, oni tak začali vlastně v podstatě uplácet tu státní správu, aby je volili. Je to vlastně řecký model, takhle to dělal premiér Papandreou v Řecku a vyústilo to v krach Řecka. Jo? Že nadluh vlastně zvyšuje platy těm, na které má vliv, ale v podstatě ti, kteří to financují, to zná soukromá sféra ze svých daní, tak už to nejsou schopni ufinancovat, protože mají nižší průměrné příjmy. Takže úplně ekonomický, vlastně, ekonomický nesmysl. To znamená, jedinou variantou je skutečně snižovat byrokracii ve státní správě a snižovat počet v podstatě, řekl bych, těch, kteří nejsou ve správní státní správě nebo placení státem potřeba. A já vám řeknu, který bych začal. Právě u těch politických neziskovek. Podle prezidenta Zemana, který se nechal zkalkulovat již v loňském roce, více než 10 miliard korun jde na politické neziskovky a placení lidí v politických neziskovkách. To znamená, nemusí se bát návrhu SPD. 13,5 miliardy. To znamená, vůbec se nemusí bát prostě pracovníci, úředníci ve státní správě. Proti těm vůbec SPD není, jako kdo dělá seriózní práci, prostě to je v poho. Ale pojďme začít s tím, to já říkám, aby se tomu brání, protože potřebuje ty hlasy. Jako jo, zrušit financování lidí v politických neziskovkách. Nic to nepřináší. Jako my nepotřebujeme lidi, co dělají gender a pozitivní diskriminaci. Notabene, opakované průzkumy, které jsou zveřejňované od sociologů a ekonomů, říkají, že až 90% z těch peněz jde na jejich platy. Ano. Vůbec ano. Nejde to na to nějaký ty aktivity. Ne. Oni udělají pár letáků, ale 90% na jejich platy. Šílený výplaty. A právě proto jsou takové demonstrace nebo takový odpor vůči SPD z toho neziskového sektoru. A pořád štvou lidi na těch demonstracích proti nám. Protože my jsme ta jediná strana, která jim to chce totiž utnout. Proto oni skutečně hrajou o život. Tady jde, jestli SPD posílí, tak my v podstatě připravíme o práci tisíce lidí v politických neziskovkách. A oni, protože nemají co na práci, že jo, tak v podstatě neustále organizují ty demonstrace a protesty a štvavé kampaně v médiích proti nám. Jo, v těch sluníčkářských médiích. Protože oni vlastně nemají jinou práci. Než dělat ty štvavé kampaně, že oni nevytváří žádnou přidanou hodnotu. Oni nic nevyrábí, oni koho ani neučí, oni neučí ani... Ale oni taky nic jiného neumí. Oni nedělají ani, abych mluvil o tom státním sektoru. Oni nejsou ani zdravotní sestry, oni nejsou ani učitelé, oni nejsou ani školníci, oni nejsou ani kuchařky ve školních jídelnách, oni nejsou ani sociální pracovnice v domovech důchodců anebo v sociálních službách. Oni jsou státem placení za to dělat, být v politických neziskovkách. A dělat to znamená, proti vlastnímu státu bordel. Jsou úplně nepotřební, 13,5 miliardy. A tohle, kdybychom zrušili, tak můžeme hned přidat nejenom důchody, jak invalidní taky, tak můžeme lidem v sociálních službách, zdravotním sestrám, přidat policistům a tak dále. To znamená,
To je první, na co musíme šáhnout, jako jo, ve státní správě. Tím snížíme výdaje samozřejmě i na tu státní správu, zefektivníme to a samozřejmě dostaneme to mimochodem také do lepší rovnováhy. No. Potažmo stejný miliardy jdou na přítomnost českých vojáků v Afghánistánu. No. Já to považuji za úplně nepotřebnou záležitost. Vždyť to není pravda, že jsme na to, že tam musíme být. Vždyť Francouzi tam taky nejsou. Vždyť to není pravda. Jako jo, to je prostě rozhodnutí české vlády. Za každou cenu poklonkovat prostě někomu ve Washingtonu nebo nevím kde. Jako, přeci to není pravda, že protože je to náš spojenecký závazek, tak musí být v Afghánistánu. Znova zdůrazňuji, že například Francouzi tam nejsou a jsou členy na tom, že se rozhodli po té, co tam byli zavražděni francouzští vojáci, tak stáhli vojáky. Teď to přeci není pravda, že tam musíme být. Je to velká lež. Dokonce my nemusíme být ani v NATO, protože připomínám, že Rakousku není v NATO. Současné sousední Rakousku není v NATO, na to si často zapomíná. Jo, oni mají prostě posílené aktivní zálohy. Jo, jako mají dobrý systém aktivní záloh, to je to, co prosazuje SPD. A vůbec nejsou na tu. Nejsou. Jako přitom jsou stabilní zemí a funguje jim to krásně. A nikdo jim nic nediktuje. To znamená, chtěl jsem jenom říci, že to skutečně ty úředníci je, nebo ta přebujelá prestátní správa, nechci mluvit o úřednících, že je jich většina potřebných a všechno, ale hned můžeme šáhnout na pracovník ve státní správě, což jsou například politické neziskovky. Ty vůbec nejsou potřeba těch tisíce. Tomio, mám tady ještě jednu krátký dotaz, krátká odpověď. Pěkný večer, pane Okamuro. Má SPD nějakou kamarádskou stranu v Polsku a na Slovensku, ptá se Ivana. Tak, musím tedy říci, že v Polsku já jsem sám osobně jednal minulém roce s nejvyššími představiteli PiS, Právo a spravedlnost. Musím říct, že oni jsou sice v jiné frakci, oni jsou velmi obezřetní, je to polská vládní strana, že jo, hlavní. Ano. Ale ten náš program je teda mimořádně blízký. Já jsem mluvil jak s předsedou polského parlamentu, tak s místopředsedou polského parlamentu. Oba dva jsou za Právo a spravedlnost, protože oni tam mají přibližně poloviční podporu. Mluvil jsem i o jejich programu, o soudní reformě jsme rozebírali, já jsem za nimi byl v Polsku. To byla v podstatě oficiální návštěva vedení českého parlamentu s polským parlamentem. A to je strana, která má teda mimořádně blízký program SPD. Taky jsme si to vzájemně řekli. Jo, ale oni jsou opravdu největší polskou vládní stranou a jsou hodně obezřetní. Taky trošku jako jsou v tom presu, jako je Orbán, ale Orbán se k nám už dneska přihlásil oficiálně, to si však najdete tyho vyjádření, dnes to proběhlo i v médiích, že bude spolupracovat naší frakcí. Poláci ještě se nevyjádřili, ale teda program Právo, spravedlnost, PiS je, já jsem měl setkání asi tam se třema parlamentníma stranama, se čtyřma. A opravdu to Právo, spravedlnost, já jsem taky vyzval návštěvy další a podobně, jako teďka je před volbami, tak na to není samozřejmě čas, ale přijali mě, jednali jsme a je to úplně, jako ta je nám úplně nejbližší. Vy není oficiálním naším partnerem, jo, to je největší vládní strana, to je vlastně vládní strana polská. Co se týče Slovenska, tam nemáme partnerskou stranu SPD. Nicméně Matteo Salvini si vybral jako do naší frakce tu stranu Smerodina. Jo? Zbudilo to dost velký pozdvižení u Slováků žijících v Čechách, kteří nás sledujou. Já za sebe musím říct, že já vůbec tu stranu neznám, Smerodina, my nemáme žádný partnerský vztah s SPD. Jo? A uvidíme, jak to dopadne, ale... Oni Slováci vyčítají, že to je strana založená mafiány. Prosím vás, já vůbec neznám tu stranu, to není partnerská strana SPD, já to znovu zdůrazňuju. Jo? Byl to výběr Matea Salviniho, protože si potřebovali vybrat nějakou stranu. Já když jsem se díval, chtěli si vybrat nějakého partnera na Slovensku. Já jsem byl sám tázán na tuto záležitost a já jsem dal do Bruselu svodku, protože oni říkali, jestli jsme proti tomu. Jo, já jsem říkal, pojďte se, rozhodněte se, že my s tím taky jako člen frakce jsme museli souhlasit. My máme právo veta, každý člen frakce, jo. Že když my dáme veto, tak samozřejmě tak se nemůžou stát členem frakce. Já jsem říkal, helejte, podívejte se, zvažte to sami, protože vy děláte velkou frakci, jako jo, vy jste prostě lídři v Evropě, za nás platí, chtěli naši analýzu slovenského parlamentu, kdo je tam nejbližší našemu programu, tam totiž není euroskeptická strana vysloveně. Tam není ani jedna vysloveně euroskeptická strana ve slovenském parlamentu. Je tam Kotlebovci. No, ale to nás nepřipadá v úvahu vůbec, protože jako jestli někdo pochoduje v uniformách a oslavuje slovenský štát, tak to je absolutně nepřijatelná strana pro SPD, to se na mě nezlobte, ale my nejsme součástí slovenské politiky. Já jenom říkám, že nás se netýká slovenská politika. Já vím, že nám spoustu lidí fandí, kteří jsou slovenský vlastenci, spoustu mých píše, opravdu stovky mých píšou, že fandí, ale já znova chci říct, já nechci zasahovat do slovenské politiky. Slováci, ať si zvolí, koho chtějí. Tady v Čechách je spoustu Slováků, já nechci ovlivňovat
to, jestli bude mít někdo rád SPD nebo ne, kvůli tomu, že mám nějaký názor na slovenskou politiku. Já vám upřímně řeknu, že nemám žádný názor na slovenskou politiku. Mě slovenská politika, řeknu vám upřímně, nezajímá vůbec. Jo, jo, protože mě zajímá česká politika, Slovensko je zahraničí a zajímá mě naši členové naší frakce, což je ty strany, které jsou ty západní yes. strany, které jsou s námi. Takže já bych nerád nějakým způsobem involvoval do slovenské politiky. Já neznám stranu Jsme rodina, neznám je blíž. Já taky neznám. Teď jsem viděl zástupce té strany poprvé na našem meetingu ve čtvrtek. Byl tam slovenský poslanec jejich, byla tam kandidátka do Evropského parlamentu, byli to normální sympatiční lidé, ale neznám, jo. Já taky ne, vůbec. Na druhou stranu říkám jednu věc. Já nehodlám, my nemáme nic společného se slovenskou politikou, ale pakliže budou mít europoslance, oni je budou mít evidentně, že mají preference kolem 10%, jak jsem se koukal, taky nebo 8 až 10 mají, tak samozřejmě se musí zavázat i těch europoslanci, že budou prosazovat program naší frakce. Jo? Takže to samozřejmě pak přínosem je na té evropské úrovni. Jo? Takže na evropské úrovni, proč ne? Proč ne? Ano, protože každý hlas je důležitý, kdo bude kritický k té současné politice Bruselu, ale nehodlám komentovat slovenskou politiku ani to, jestli je někdo mafiánská strana nebo ne. Helejte, to asi Slováci vyřeší tam nevolba. Já to nevím, já jsem, mě to jenom... Ne, já to jako vím, já jsem taky slyšel, jo, už jo, a už mi to psali lidi, ale prosím vás, Slováci, ať si to vyřeší sami, svýma volbama na Slovensku, to mě fakt nezajímá. Mě zajímají jediný styčný bod, který máme, jsou volby do Evropského parlamentu a tam pak, že podepíše někdo program naší frakce a souhlasí s ním, tak každý europoslanec je vítán, protože opět naším soupeřem není nějaká slovenská strana, to se na mě nezlobte, naším soupeřem je Merkelová, Juncker a prostě politika Andreje Babiše a dalších a Macrona, jo, jako jo, a to je náš soupeř na evropském poli. Takže já bych nerad tu debatu snižoval směrem k nějaké slovenské parlamentní politice, která vůbec mě nezajímá. Ani o ní nemám přehled, ani mě nebude nikdy zajímat, jo, protože já jsem český politik, jo. A ještě k tomu AFD jsem zapomněl, jak tady byl před chvíličkou ten dotaz. AFD není členem naší frakce, jsem chtěl zdůraznit. AFD není členem naší frakce a já jsem o tom trošku podkryl teda zákulisí. Já jsem o tom ve čtvrtek večer na večeři o AFD jednal s Marine Le Pen a s Geertem Wildersem. Jednal, přiznám se. Protože já sám ze své strany, protože jsem viděl, že Matteo Salvini s nimi taky jedná, já sám jsem se účastnil před 2 lety i jedné konference mezinárodní, kterou pořádalo AFD u Drážďan a vystoupil jsem tam s projevem. A já samozřejmě musím říci, že pro mě je zcela nepřijatelné, řekl jsem to i tam, na té konferenci AFD, takže ne, že se nezúčastním, to by bylo asi špatně. Já jsem zúčastnil a řekl jsem názor na Benešovy dekrety. Pozor, jo, že je potřeba říct ten náš názor. A řekl jsem i Marine Le Pen, ve čtvrtek večer jsme o tom jednali, jo, prostě v nejužším kruhu i s Geertem Wildersem. Já jsem řekl, že pakliže AFD jasně nedeklaruje, že se nebude vracet do minulosti, jako to udělali rakouští svobodní, proto my jsme s nimi z frakce a nemáme s nimi žádný problém a je to v pohodě. AFD, prostě já vím, že to neřekli oficiálně na té nejvyšší úrovni, ale řekl to jeden z jejich nejvyšších představitelů, to řekl, jo. Jeden z nejvyšších. Od kterého se mimochodem to stávající vedení AFD trošku distancovalo, jak víme, jo. Se oni distancovali, že on byl tak radikální v dalších výrocích. Teď jsem zapomněl jeho jméno, ale Hoke se jmenoval. Ano, jmenovala se pan Hoke. Velice vlivný, je to tuším dokonce profesor nějaký na vysoké škole z Drážďan, jo. A tenhle ten Hocke, jo, myslím, že se to píše, tak já sám jsem na té konferenci se na to ptal před 2 roky, před rokem a půl, co jsem na té konferenci AFD, co je to za člověka vlastně. A tenkrát oni to hodně řešili, říkali, že třetina AFD za ním stojí, těch členů, 2/3 ne. Ale že opravdu i Frauke Petry další, tenkrát ještě, když tam ještě byla, tak tlačili na toho Hokeho, že byl hrozně radikální a na celou tu jejich skupinu, aby je pokud možno oslabili v rámci AFD a nejlépe, aby odešli, protože skutečně to bylo příliš radikální, ty výroky. Jo? Oni se vrací příliš do minulosti, hrajou skutečně na tu pro nás, jako pro české politiky, pro českou SPD, zcela nepřijatelnou tu. Jo? Oni se snažili tohleto křídlo v AFD, který tenkrát před tím rokem a půl, já od té doby už jsem to nediskutoval, protože jsem se na žádné akce AFD nezúčastnil už, tak říkali, že má přibližně 1/3 podporu, takže značnou tenkrát. A to bylo před volbami do Bundestagu, to bylo. Jo, to bylo přibližně půl roku před volbami do Bundestagu, co jsem byl na té konferenci, že to bylo předloni, už někdy v létě jsem byl na té konferenci. A opravdu tohleto křídlo AFD začalo hrát na takový ty
pocity Němců z druhé světové války, těch opravdu trošku, řekl bych, který se nedokázali dosti distancovat od toho, co předvádělo vlastně hitlerovský Německo, bych až řekl teda upřímně. A to je zcela, já jsem tam zcela řekl, že je to pro nás úplně nepřijatelný. Ano, to je úplně nepřijatelný pro nás. Pro každý a Marine Le Pen jsem řekl, protože my jsme otevřeli to téma, protože víme, že Matteo Salvini s nima taky jedná o případné spolupráci. A já jsem řekl Marine, že v případě, že AFD se veřejně nedistancuje od jakéhokoliv zpochybňování Benešových dekretů, že je pro nás nepřijatelné, aby byli naší frakci. A Marie mi na to bez rozmýšlení odpověděla, protože ví, jaké je pravidlo naší frakce, že všichni stávající členové musí souhlasit s přijetím nového člena. Tak Marie mi řekla, neváhala ani vteřinu, Tomio, jestli vy budete proti členství AFD, tak AFD v naší frakci nebude. Jo, takže to tímhletím myslím, že jsem rozpíl, proč o tom takhle dlouze mluvím, že už jsem slyšel pomluvu od různých sluníčkářů a možná i od rádoby vlastenců z tohoto pohledu, omlouvám se, to slovo rádoby nerado používám, kteří se snažili pomluvit SPD, že prý kooperujeme s AFD. Není to pravda, není to pravda. Naopak, my jsme jasně řekli naše stanovisko, protože není možné zpochybňovat Benešovy dekrety. A jestli někdo říká, prostě my jako prostě zástupci sudetoněmeckého Landsmannschaftu, na jejich setkáních se otevřeně zúčastnil i Petr Fiala z ODS, předseda ODS, TOP 09, KDU, ČSL a poslanci ČSSD taky se tam otevřeně zúčastňovali. Za 4 parlamentní strany český otevřeně kooperují se sudetoněmeckým Landsmannschaftem. Není to jenom KDU, ČSL. Je to i ČSSD, TOP 09 a ODS. A to ODS si zapamatujte, najděte si to. Petr Fiala se tady sehnal kancelář Bertu Posledovi v Praze. Přesně, a o tom se neví, že no. ODS podporuje sudetoněmecký Landsmannschaft. To vůbec není vlastenecká pročeská euroskeptická scéna. To je taková hra. Ostatně zavedení Petra Fialy se to ukazuje, jakým směrem vlastně začali směřovat, že jo. Takže to způsobilo rozkol v podstatě už v ODS, že jo. Takže já chci jenom říct, že my říkáme zcela jasně a ty jejich argumenty, že dneska by to nebylo možné takhle vyhnat Němce, no tak dneska by taky nebylo možné, aby někdo měl dikci jako Hitler a obsadil Českou republiku a udělal z nás protektorát. Takže tady si ty lidi opravdu pletou. Já jsem v té době nežil, ale mám to nastudováno do té míry, jako vy všichni, že nepleťme si příčinu a následek. Příčina byla prostě agrese Německa. Proto byl nějaký následek, který podle mě ve srovnání s počtem mrtvých a co měli utrpení českých občanů, no tak to si myslím, že jako dokonce je úplně nesrovnatelné, jakým způsobem. Ale nemá cenu o tom hovořit. No, nemá, že všichni to víme, to znamená, pro nás je zcela nepřijatelné kooperovat s jakoukoliv stranou, která se bude vracet do minulosti. A kde to nemá v programu, co já vím, že jo, ale prostě vůbec, aby nějaký představitelé hovořili o těchto věcech. Přesně, to prostě je úplně nepřijatelné pro SPD, takže já vám garantuju, že prostě my nebudeme s AFD v žádné frakci, pakliže oni jasně neřeknou svůj postoj k Benešovým dekretům. Protože to by poškodilo SPD a to nemá nic společného prostě s vlastenectvím. To je normální, by byli fašisti potom a to takhle prostě opravdu teda ne. Jo, to vám tady můžu garantovat. Nicméně AFD v současné době je normální demokratickou stranou, to já vím, protože máme tam také prostě takhle, jeden člen AFD, který má na starosti jejich časopis, ten za mnou jednou za rok přijede pan Ostreicher a udělá se mnou rozhovor do jejich časopisu a ten je přímo uvnitř a dělá nějaký vnitrostranický tam web a časopis. Tak uvidíme, takže oni mají s tím panem Hokem poradili. No, to teďka samotného mě to zajímá, ale já nevím, jestli je potkám teďka v Miláně toho 18. asi jo, ale jenom pro vás, pro posluchače Svobodného rády, já jsem řekl, že jsem to jasně nastavil. Jasně jsem nastavil, Marin mi hned odpověděla, vysvětlil jsem jí Benešovy dekrety, ona neměla přesně přehled, ale Gerd Wilders to znal, ten přesně věděl, co jsou Benešovy dekrety, ten hnedka přikyzoval, jo, to znám, protože Holanděni si totiž zažili něco podobného. Ale oni tam měli stejně Holandsko jako Československo. Přesně. Po Stupimské dohodě. Přesně. Odsunovalo ty německé. Přesně, takže právě Gerd Wilders hned věděl, o čem mluvím. Přesně, a souhlasil se mnou, přesně věděl. A Marin, protože oni to nezažili tak úplně, tak ta přesně neměla přehled, o čem, přestože je vzdělanou právničkou, že jo, Marine Le Pen, tak prostě se mi to vysvětlilo, bylo to pěkný a chrt přikyval, říkal, jo, to takhle teda ne. Takže jsem chtěl vám jenom říct na závěr takovou perličku z zákulisí, že samozřejmě všechno hlídáme SPD, aby bylo samozřejmě pro naše voliče, pro Českou komfortní a v žádném případě naše vlastenecké cítění nezradíme a přesně všechno víme, co a jak a jaký jsou ty pohyby na evropské scéně, abychom posílili
posílili vlasteneckou frontu. Zároveň, abychom nezradili a zároveň, abychom všechno měli projednáno tak s těmi partnery či případnými partnery, aby to nezasahovalo do nějakého našeho teritoria. Jo, takže to jsem vám chtěl říct, že na té nejvyšší evropské úrovni pochopitelně jednáme s těmito politiky. Tak a tady úplně na závěr, to není otázka nic, jenom dobrý večer, pane Tomio. Hodně úspěchů ve volbách vám přeji. Můj hlas patří SPD. Zdraví Pavlína. Pavlíno, děkuji vám i všem posluchačům za to, že jste to vydrželi. Zase to bylo trošku delší, ale nějakou dobu jsem tady nebyl, tak doufám, že ještě před volbama se tady možná uvidíme, jak to bude. No. Teď je to už, ty večery jsou hodně plný. Takže děkuji moc, přeju vám krásný večer a prosím o podporu, držte nám palce. No, a doufám, že to všechno dobře dopadne. Běžte volit SPD. Děkuji moc a pojďme do toho. Tomio, díky, že jsi si udělal na nás čas. Taky děkuji za pozvání. Věřím, že se ještě do voleb uvidíme, abychom trošičku to probrali a my budeme pracovat stejně tak, jako pracuje SPD pro dobrou věc, to znamená pro Českou republiku, pro české lidi, a to je omezit vliv těch, co nás chtějí zničit v té Evropské unii. Měj se hezky a naschle. Děkuji, dobrou noc. Vážení přátelé, a to bylo pro dnešek vše. Já teď přespustím písničku, předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.